Debaty je třeba. Debaty je třeba. Pravidelný pořad s mnohými osobnostmi společenského a politického života. Každý týden jiná sešlost, což předurčuje velkou názorovou pestrost. A vy, posluchači a diváci Svobodného vysílače CS, pojďte do toho pomocí interakce s námi. Nový pořad, nový hosté, nový styl. Středa, 21 hodin je tu. Jdeme do toho. Jdeme do toho. Moc krásný večer, vážení posluchači, diváci. Já se omlouvám za mírné zpoždění, způsobené jednak tím, že předešlé studio, které vysílalo, lehce přetáhlo, ale ono za to tak moc nemohlo. Jako spíš, já jsem to měl trošku technické potíže. Na poslední chvíli se nám zbořil tady jeden kanál s panem Vítězkou, dnešním hostem, takže jsme to museli opravovat. Výborně, už je to všechno v pořádku. Já vám je tam pustím oba dnešní protagonisty na obraz, abyste viděli, o koho jde ten nejlepší představení. Takže já přivítám pana Tomeše Vítězku. Hezký večer. Hezký večer všem. A samozřejmě pana Josefu Skálu. Hezký večer. Hezký večer vám i posluchačům a kolegovi Tomešovi také. Výborně. Tak jsme se hezky pozdravili. Až tak dlouho se, jak se říkalo, tak dlouho se budeme zdravit, až se úplně uzdravíme. Takže, výborně. To se říkalo o Sanopsu, ano. Ano, to se říkalo o Sanopsu, přesně tak. Takže, dnešní pořad, středa, debaty je třeba, je tu vlastně každých 14 dní, mezi tím máme pořad Zkumavka, kde víceméně se bavíme o manipulacích veřejnoprávních médií, které tam se vyskytují v neskutečné míře, čím dál tím více. Ale teď je tu právě středa debaty je třeba. To je pořad, kdy naši hosté, který si vždy pozvu, většinou jsou dva, ano, někdy bývají i tři, ale většinou dva, mají za úkol se bavit. Já bych nejlépe do toho vůbec nestupoval, ale občas mi to samozřejmě nedá. Takže musím bavit o svých postřehách, po svých názorech a podobně. No a samozřejmě s čím přijdou, opravdu záleží jenom na nich. Je to takové volná, neformální debata na volné téma. Takže já bych to tak navodil tím, že bychom mohli začít. Možná nedávno jsme tady proběh, jak je to dlouho, 10 dní, ani ne, možná, no, 10 dní, 17. listopad. Co se vše dělo i toho 16. listopadu, kdy byla velká ta demonstrace těch milionových chvilek, který na Letné zase zaplnili Letnou. No, určitě máte nějaké postřehy, určitě byste to chtěli, pánové, nějak okomentovat, co se vše tam dělo, co to má za smysl, čemu to je dobrý, čemu to je špatný, no prostě ze všech stran to pobrat. Já si myslím, že nikdy není dost se o toto zajímat, protože co člověk, to jiný názor a je třeba těch názorů opravdu jaksi vstřebat co nejvíce, abychom došli k nějakému poznatku, který už potom o něčem vypovídá. Takže já dám asi slovo panu Josefu Skálovi, že? Co vy na to? Dobře, chcete něco? Tak 17. listopad. I to 16. zkuste nejdřív. Ano, dobře. Tak ta letenská pláň nebyla zaplněna 250 tisíci nebo kolika lidmi, to spočítali lidé, kteří to umí. Dokonce hnutí Nezákladna vyrazilo s nějakým pásmem či nějakým jiným nástrojem změřit onu plochu a potom metodou jaksi přepočtu, kolik se zhruba vejde na jeden čtvereční metr, jim vyšlo něco možná do 100 tisíc, možná lehce přes 100 tisíc. Nicméně masa to byla, to nikdo nepopírá. A víte, my, radikální opozice, bychom neměli zůstat jenom u toho takového státotvorného povídání, že rozvraceči, byť samozřejmě všichni víme, že to tam někdo aranžoval, někdo to platil, dokonce byly snímky jakýchsi 500 korun vyplácený, nevím, neumím to. To byl fake, pane Skálo. To byl fake, určitě. Tam to nebyl nikde pod tím podepsaný, nic, to bylo určitě blbost. Ano, chodilo to po internetu hodně.
Nechci to posuzovat. A není to pro mě až tak. Ano. Podstatné je, že očividně zatím stály určité politické síly, jak domácí, tak zahraniční. To je nesporné. Nicméně důvodů k protestům je v této zemi dost. Takže já si myslím, my jako radikální opozice bychom měli především se zaměřit na to, které to jsou důvody a proč se jejich mluvčím stává někdo jiný než my. To je velká porce, to jako by se slušelo se nad tím zamyslet víc, možná, že to učiníme i v tomto pořadu. Mm-hmm. Každopádně nezůstat u toho rádoby státotvorného, že jako vy tady jste proti legálně zvoleným, to je všechno pravda, ano, ti lidé jsou proti legálně zvoleným představitelům, žádají jejich svržení, demisi a tak dále. Nicméně protest i po uliční tohoto typu je legitimní, to nikdo nemá právo to zakazovat jaksi a já, jak jsem tak pozoroval i některá ta hesla a některé výkřiky, byť jenom přes televizní obrazovku, tak jsem nabyl dojmu, že tam byli i lidé, kteří by si s náma možná tady s Tomášem docela rozuměli, kdybychom s nimi si jako mohli popovídat. To máte pravdu, to je zajímavý na tom, ano, ale máte pravdu. To je, si myslím, pro nás velmi důležité. Pokud se postavíme do role ochránců svatých a majestátů a nic jiného na tom nebudeme hledat, dopustíme se veliké chyby. Myslím si, že se to části levice děje a já osobně jsem proti. A pak je tam ještě jeden moment, který také dokázal leckoho zmást. A já bych rád účinně mu vyslovil polemický výstřel. Je velmi pohodlné říkat, tehdy to bylo za svobodné volby a teď to bylo proti výsledkům svobodných voleb. Ano. To sice jako opticky je pravda, na tom je jistý díl pravdy, nicméně to je jenom ta povrchní slupka. V čím zájmu a kdo, řekl bych, aranžoval protesty tentokrát stejně jako před 30 lety? Takhle zní správná otázka. V zásadě jsou to jedny a ty samé síly. A já to zkrátím, teď někoho naštvu a někoho možná naopak. Věřím, že těch druhých bude víc. Víte, těch 30 plus let, to není o tom, že někdo nám chce tady darovat svobodu a svoboda je ohrožená. Cílem je od počátku cizí kořist a ne naše svoboda. Tak, to je klíčová pravda těchto protestů. A já jsem rád z druhé strany, že většinová veřejnost, a možná Tomáš to potvrdí ještě víc zvenkova, když to tak řeknu, pač Praha je trošku specifická, ale já jsem taky objezdil trošku republiku v posledních dnech, takže mám i dojmy tam odsud. Většinové veřejnosti se ten karneval na Letné, po mém soudu, svoji reprízou odcizil ještě víc než svoji premiérou. To vám tento dojem jsem nabil docela výrazně. To je svým způsobem velmi dobře, protože ten karneval skutečně mixuje docela i oprávněné důvody k nespokojenosti, ale kanalizuje je směrem, který pro této republice nic dobrého nevěští. Takže když si uvědomíme tuto spojitost, tak lidem to pomůže pochopit mnohem víc i to, co se stalo před 30 lety. Já si myslím, že to poznání narůstá. A z tohoto hlediska si myslím, že to je dobře. Třetí postřeh, abych už nezdržoval, je pravda, že to byl karneval naprosté prázdnoty z toho řečiště. Tam nezazněla jediná myšlenka, která by jaksi obohatila tuto zemi o byť jeden milimetr pohybu dopředu někam. To byly výkřiky na témata z velké části umělá, plytká, účelová. Já, když někdo protestuje proti tomu, aby paní Benešová byla ministryní spravedlnosti, ona ještě neudělala vůbec nic, co by mohlo být důvodem jakékoliv kritiky, oprávněné, legitimní, a už všichni věděli, že musí jako vyletět. A já si myslím, že Tomáš, který advokát, mě třeba rozvine i moji myšlenku, tak tady se spousta věcí stíhá, i často banálních, a spousta gigantických zločinů a porušení zákona se prostě nestíhá. Takovým tím učebnicovým příkladem je osud jistého pana Bakaly, který si nahamonil neuvěřitelné peníze neskutečným způsobem. A já jsem nezaznamenal, že by ministerstvo spravedlnosti třeba poslalo jediný dopis do Švýcarska, aby tam jaksi orgány činné nám pomohly se probrat jeho bankovními účty a odkud to přišlo a za co to přišlo a tak dále a tak dále. Čili to jsou tři takové postřehy, které po mém soudu
vlastně její, kdybych měl říct si, co převažuje, jestli pozitivum nebo negativum, možná to od komunisty překvapí, ale já si myslím, že těch pozitivních, řekněme, pramínků naděje z toho všeho vysvítá nebo se zjevuje víc, než jsme očekávali. A řekl bych, že možná jich je víc než těch negativních. Mm-hmm. Tolik asi pro začátek. Já jenom, jestli mohu k tomu dodat, vidím tady právě milion chvilek po demokracii, pro demokracii, co vlastně požadují. A jak se říká, nejhorší demokrat je ten, který má plnou hubu demokracie za každým slovem. A poslouchejte, co oni tady chtí. Milion chvilek pro demokracii. Spojujeme lidi, kterým na demokracii záleží. 30 let po sametové revoluci demokracie nevzkvétá. Připomíná to tak trochu slova koho asi? No, Havla. Je třeba jasně formulovat, co chceme a také se o to zasadit. A teď teda, co chceme? Samozřejmě pod to se musí podepsat každý. Chceme mít politiky, kteří respektují demokratická pravidla a instituce, nelžou, nekradou, nestraší a nejsou ve střetu zájmu. Chceme být občany, kterým záleží na druhých lidech, zajímají se o stav společnosti a převzali za ní svůj díl zodpovědnosti. A za třetí, chceme žít v zemi, v níž se daří svobodě a spravedlnosti, má zdravou krajinu a kde každý může žít bez strachu, důstojně a rád. Co z toho asi opravdu tito lidé chtí a co jenom jaksi proklamují? Jo? Toto je ta jejich petice, kde chtí získat 200 000 podpisů a už jich mají za těch 10 dní 196 500 podpisů. Tak, a teďko mi na to řekněte, pane Tomeši, co na to povíte. Může někdo být proti tomu? Je to neskutečná, jak bych to řekl, neskutečné svinstvo, protože chtít toto a přitom deklarovat, že chci toto a přitom vlastně, jak jste říkal, pane Skálo, je to všechno o kořisti, ano, ostatních mocností, ostatních států, ostatních, já nevím, koho ještě, bank koncernů. A podobně, koncernů a podobně, ale přitom tady to vyzní. A teď mi řekněte, jak ti lidé, kteří tam byli, na to mohou reagovat. Jo? Prostě já jsem byl shodou okolností u toho, když seděli jsme v jedné hospodě, my jsme tam jako oslavu a přijeli tam z té Letné velice takový distingovaní, velice dobrý lidi, vypadalo to velice takový slušný prostě všechno a teď tam začali agitovat neskutečným způsobem pro to, jak toho Babiše vyhodit a podobně. Já jsem prostě, se říká, se s váma nebudu o tom vůbec bavit, protože nejhorší je, že ty lidi opravdu působí naprosto inteligentně, perfektně, prostě nemůžete mít proti nim absolutně, absolutně nic. A oni mají takovéto neskutečně zkreslené názory a vymyté hlavy. Co s tím? Toto je velký problém. Co s tím, pane Tomeši Vítězko? No, jestli si tedy vzpomínám, tak podobně začal rok 89. Tam také nezačaly ty protesty pod hesly my chceme kapitalismus, my chceme restituce majetku. Ano. A tak dále. Ty protesty začaly více s levicovými hesly, v podstatě jenom na začátku jenom s levicovými hesly a chtělo se více rovnosti, více demokracie. Ono je to hezké, když někdo používá slovo demokracie, že ono je takové na jednu stranu všeobsažné a na druhé straně bezobsažné, protože demokracie je vláda lidu. A o jaké vládě lidu se vlastně bavíme? Ano. Kteří lidé mají vládnout? A to byl samozřejmě problém jak toho roku 89, tak je to i současný problém. Je evidentní, že každý si tu demokracie představuje jinak a ti, kteří jsou u moci, se dostávají do podobné situace, ve které byla ta komunistická strana v roce 89 a ono to pak vede k různým záležitostem, například k tomu, že novináři se začínají fackovat jako velký výraz toho, že my jsme demokraté, my, kteří fackujeme, a ti, kteří jsou fackováni, si to ve skutečnosti zaslouží. Ano. Takhle přece by demokracie fungovat neměla.
A tak je to i teď na tom Hongkongu, že jo? Tam taky říkají pro demokratické síly, tam vyhráli všechno a to jsou ti, kteří tam mlátí, hází po policajtech všechno, to jsou pro demokratické síly. Jo? To je nepochopitelný. Ono to má jednoduché vysvětlení. Samozřejmě, že on to, Pepa naznačoval, samozřejmě, že se to koná v zájmu někoho. No a bohužel, kdo má dneska peníze, kdo má dneska moc, kdo má možnost ovlivňovat tyto věci, no tak Amerika je dodávna jediná supervelmoc, dneska je to samozřejmě už obtížnější to jejich postavení, ale pořád mají dostatek peněz na to, aby ovlivňovali situaci v zemích na celém světě. Když si vemte Bolívii, vemte si, já nevím, ten váš Hongkong, o kterém jste teďka mluvili, je to jasný. Prostě tam je evidentní, že někdo, tak jako už nevím, v kolikátém roce to za toho socialismu bylo, když najednou socialistické státy byly postaveny před kampaň lidských práv. Mm-hmm. A byl to taky z toho byl zpočátku rozpačití, jako o co vlastně jde, co tím kdo myslí. No a samozřejmě, že jaká jsou to lidská práva? Jsou to lidská práva spát pod mostem, nebo je to lidské právo mít miliardy a dělat si, co chci? Mm-hmm. A to je přece ten zásadní problém, že jo? Mm-hmm. Kdo asi zřejmě je schopen ovlivňovat dneska tu situaci zásadním způsobem? Ti lidé, kteří sotva vyžijí z peněz, které si poctivě vydělají, nebo ti lidé, kteří jsou úplně na okraji společnosti, anebo naopak ti lidé, kteří disponují takovými finančními prostředky, že uvolnit pro ně desítky milionů není žádný problém. Mm-hmm. Ne, bohužel každý složitý problém má nakonec poměrně jednoduché vysvětlení. Hmm. Ano. Tak. Takže, jaké vysvětlení, pane Skálo? Ne, tak je to boj o to, kdo bude vládnout dál ve středoevropském prostoru, pochopitelně. Těch příčin je mnoho. Boj. Jedna z nich spočívá v tom, že nosný rozpor kapitalismu se vyhrocuje, nerovnost neustále narůstá, kapitálu je přebytek, on se potřebuje někde realizovat a v zemích, jako je naše, samozřejmě hrozí, že lidé začnou se stavět kritičtěji a to je jenom otázka času, kdy přijde krize a za dveřmi, pro vaši informaci, možná jste to nezaznamenal, přední analytik Rockefellerovy dynastie prohlásil, že světová ekonomická krize propukne nejpozději do roka, bude mnohem drastičtější než ta minulá a on očekává i velké a v podstatě krvavé boje v ulicích. To neřekl žádný marxistický analytik, to řekl analytik Rockefellerovy dynastie. Všechno k tomu směřuje. Tady ten prostor někdo potřebuje ovládat a potřebuje postupovat metodou, že košile je blížší než kabát ve chvíli, až ta krize propukne. Některé věci vyvádí už teď, já vám uvedu jeden příklad, možná jsme se o něm bavili minule, který je až skandální a možná bych použil ještě ostřejší slov. Všichni víme, že český les je momentálně likvidován kůrovcem. To je poprvé v dějinách naší země, aby prach obyčejný škůdce lesní, který tady je od druhého, jak jsem se dočetl, a s ním si uměl poradit každý hajný za Marie Terezie, tak prostě teď to tady plošně likviduje. Zahraniční dřevozpracující průmysl všeho druhu od pil přes nábytkáře až po výrobce MDFky a dřevovláknitých a dřevotřískových desek a tak dále a dých dosahuje gigantických zisků, že má surovinu třikrát levnější, ale ceny zůstává minimálně stejné, ne-li vyšší. A představte si, oni se ještě teďko sešli včera a začali meditovat o tom, že český stát bude muset odškodnit, protože jak si oni tady nainvestovali peníze do těch moderních technologií a očekávali nějaké výnosy, no ale ten český stát nezařídil, aby ten kůrovec jako to nesežral. Takže všechny ty pily jsou stavěny a ty provozy jsou stavěny na jehličnaté dřevo typu smrk, jedle, maximálně borovice. Kdyby se mělo přejít na nějaké ty volše a osiky, nebo co ty chtějí vysazovat rychle, tak za prvé oni nevyrostou tak rychle. A za druhé, já jsem se tím trošku živil v 90. letech, tak o tom malinko něco vím. To vyžaduje úplně jinou technologii na zpracování toho. A navíc, taková banalita, stavební dřevo, omlouvám se, že zacházím do takových detailů, nemůže být těžké, nemůžete mít fošny z dubu
To by nikdo neunes, to by se dělníci strhali, jo, a tak dále. No, čili tady se začíná dít něco na způsob vývoje kdysi kolem televize Nova, vzpomínáte si. Napřed tady přišel Loder, každý ví, nebo každý to možná neví, on sem nepřines žádné peníze, on si je půjčil z naší banky proti velice pozoruhodným jaksi jistinám. Ano. Za to si tady pořídil tu televizi a potom ještě vytřískal z České republiky 10 miliard, protože prohlásil, že nějak ten Vladimír Železný, že se nezachoval, jak se měl zachovat, a daňový poplatník zaplatil 10 miliardy z úroky. Genialně. A teď nám hrozí něco ve velkém podobného, jo? Protože oni údajně do těch moderních technologií, oni to tvrdí, napumpovali desítky miliard. A dovedu si představit, že to i může být pravda. Byť trošku kreativně, možná hodně kreativně vytočená do výšky. A zkusím si představit, že napřed někdo vycvičí ekoteroristy v Bavorsku, těch prvních 30 bylo vyškoleno tam, že jo, to se nějak ví. Vyšle je sem, tam na jihu pod kousek dál, co než bydlí Tomáš Vytiska, tak napřed nechá splundrovat Šumavu, pak to nechá šířit dál, pak už nebude za rok, za dva, za tři, nebude žádné jeličnaté dříví tady. No a pak ještě se na nás zahojí, co jsme si to dovolili mu tady zničit, teda kůrovcem les a tak dále. To není banánová republika, to je něco ještě horšího. No a pochopitelně, sociologové na to mají hezký pojem, disciplinizace. Někdo nás musí musíme procházet disciplinizací, abychom se jaksi nebouřili proti těm skutečným problémům. Vemte si další problém, už nechci zdržovat, ale přemýšlejme si to trošku na drobné. Česká republika je na křižovatce, kdy pokud nebude rychle modernizována energetika naše a nebudou rychle budovány moderní velké energetické zdroje, tak energie bude za několik málo let velmi drahá a bude jí málo, protože ty uhelné elektrárny a tak dále jsou na odpis během 5, 10 a takhle let. A do toho nám tady někdo dovezl tu mánii obnovitelných zdrojů energie. Tvrdí, že to je ekologicky jaksi vstřícné, on je to pravý opak, protože zničit pole tím, že se tam pěstuje biomasa místo žita, pšenice, brambory, já nevím, řepy a čeho, tak tam ta půda ani není schopná absorbovat vodu a tak dále a tak dále. A hrozí, že budeme, že elektřina bude stát 8-10 korun, jo, z těch, že budeme platit na solární barony a na různé takovéhle vykuky. A česká vláda váhá, zda bouchne pěstí do stolu a řekne, dobře, tak začneme stavět svoje jaderné reaktory. A má dvě možnosti, pokud se proto rozhodne. Buď je bude stavět za téměř dvojnásobek ceny, jaksi od západních dodavatelů, a tam si nelízne žádný náš průmysl. A nebo projeví takovou odvahu a řekne, dobře, my jsme tady zavedeni s východním partnerem, my jsme tady měli jaderné strojírenství, jaderné vysoké školství a tak dále. Čili my to chceme udělat takhle a ten východní partner je s námi zvyklý spolupracovat natolik, že když obnovíme toto odvětví se vším všudy, tak dostaneme ještě zakázky ve spoustě jiných zemí, protože v tuhle chvíli ten Rosatom jich má asi 50. Od Filipín, Finska až já nevím kam. A teď jsem zvědavý, jak se zachová česká vláda. Zatím to vypadá, že má stažené pozadí, protože asi tam jde o hodně a konec konců osud premiéra Nečase. Ano, to jsem chtěl říct. Utrousil tu větu, že by to mohlo být i jinak než s našimi strategickými spojenci, tak ho vymáchali teda neuvěřitelným způsobem, až mi ho bylo byť pravicového politika velmi a někdy nepříjemně pravicového, tak až mi ho bylo skoro líto, jak co z něj udělali prostě s tou jeho láskou. Ale kdo z něj udělal? Kdo to byl konkrétně? A pak ty řídící důstojníci samozřejmě si to nepíšou na čelo a oni jsou pod přísahou, jo, takže že by chodili do televize a že by nám řekli, jak to bylo. Zkusme trochu na ně ukázat, kdo to byl. Ani to neřekli, víte, o tom 17. listopadu. Ne. Jak to dávali dohromady, jako, jo, oni to na sebe říct nesmějí. A tyhle řídící důstojníci jsou pod přísahou doživotně, že jo, i když odejde na penzi, tak jak si má zákaz, za to dostával tu výplatu a za to dostává tu penzi, to každý ví, že u těch služeb takhle chodí. Víte, takže pane Skálo, a tady je na tom to zajímavé, že vy když to víte, mnoho lidí to ví, tuší to, a když to někde řeknete, tak no, se vám vysmějou, protože nemáte důkazy. Ale důkazy nemůžete mít, protože to je všechno tajný a nikdy se to nemůžete dozvědět. A protože nemáte důkazy, tak v mainstreamu vše řeknou, ale to je fake, protože to není dvakrát ověřená zpráva z důvěryhodných nějakých zdrojů. A je to vyřešený.
Nemůže se to nikdo nikdy dozvědět, pokud to nechápe toto. Jestli Tomáš vezme slovo, abych mu ho neokrádal o čas. Víte, jsou věci, kde důkazy jsou. Důkazy nikoli té povahy, že byste věděl, jak se jmenoval ten důstojník, který to dělal, pač to jako, tak nebývá. Ale přeci destrukce takzvaných dvojčat na Manhattanu v roce 2001 dávno je prokázáno, že tak, jak to je popisováno mainstreamem, z fyzikálního hlediska to nebylo možné. To prostě nejde. A přesto si nikdo netroufne veřejně konfrontovat se vším všudy, že to je všechno děsivá lež a provokace. Čili tady důkazy máte. Akademici američtí a jiní doložili, a ty argumenty nechci tady všechny opakovat, ale prostě, že to takhle nebylo možné z fyzikálního hlediska. No a přesto je to součást, jak se dneska říká, narrativu, jo, že ano, tenkrát ty Arabové letěli poprvé v letadle za kniplem a trefili se do toho baráku a zbořili ho, jo, a tak dále. A je to k smíchu. Čili asi takhle, ale já mluvím příliš dlouho, ať se ujme slova kolega. Já ještě zkusím dát slovo telefonujícímu. Takže hezký večer, Petře, zdravím tě, vysílání, můžeš mluvit. Dobrý večer, Petr Luft u telefonu, zdravím vážené hosty pana Skálu Josefa a pana Tomeše Vytisku, pány, který si velice vážím. Chtěl bych dodat k tomu tématu, co se týče toho kůrovce. Tak já teďko momentálně právě těžím tady 500 metrů za barákem u mě doma to dřevo a srdce mi bolí, protože to mám tady tu přírodu, kterou vlastně jsem užíval celý život a dneska ji musím bohužel už jako mrtvou sdělat, vytěžit, protože mám to pení na dřevo. A myslím nad tím, proč vlastně tady z té věci došlo. Že ten kůrovec to zničil, to je věc polemiky, proč tomu došlo, jestli dlouhodobě v minulosti nebyly uděleny opatření, jaksi bránící k devastaci těch lesů kůrovcem, to je jedna věc. Druhá věc je ovšem, že my jsme takový ubohý stát, který není ani schopný to zpracovat, tu hmotu. Protože, jak jsem se dozvěděl od Hajnýho, tak ten mi potvrdil moji domněnku, že mnoho moderně zavedených pil zpracujících toto dřevo je zničených, rozvrácených a zlikvidovaných. Takže my za hubičku prodáváme dřevo do Číny a pozor, do Rakouska. A já jsem byl před rokem v Rakousku a tam ku podivu ty lesy nejsou tak zdevastovaný tím kůrovcem. Teď to je otázka, proč? A ty od nás kupují to dřevo, který je deklarovaný za hubičku jako kůrovcový, teda jako méně hodnotný až bezhodnotný. A tvrdím jednu věc, minimálně ty Číňani z toho řežou stavební dřevo, jak už pan Skála zmínil, stavební dřevo smrkový, který z hlediska pevnosti, houževnatosti je velice vhodný na stavební účely, na trámy, fošny a tak dále. Takže to je alarmující věc, kterou nemůže nikdo tady nějak dávat argumenty omluvné, proč to takhle nakonec neefektivně my všechno prodáme. Jo? To je jedna věc. A další věc bych se vrátil k tomu tady té situaci politické okolo těch milionů chvílek, nebo jak se to jmenuje. Tam samozřejmě, že lidi, kterých tam bylo, dejme tomu těch 100 tisíc, co říká pan Skála, kterému já vidím jako reální, tak samozřejmě, že se nechali nachytat na vcelku jasný věci, který jaksi lidi se na to chytnou, protože to je pravda, jsou nespokojení s tím děním, co se tady děje v tom státě, ale otázka je výstup. Kam směřuje ten účel, který něčemu slouží? No a ten už není pro lidi. Ten už není ani náhodou pro lidi. No ten jaksi je pro nějaký sudeťácký struktury, což je natvrdo, to je jasný, v kterým hraje pan tadyhle Fiala z ODS a tak dále, který je tom dávno v Proglasu už ze začátku 90. let, bavorácký plátek, který byl, on byl toho redaktorem tady v Praze a tak dále. Nebudu to detaily zmiňovat, ale ten je v tom napojený.
Další věci, které jak si toho chtějí využít, jsou takzvané opoziční demokratické strany, Piráti a tak dále, TOP 09, STAN a tak dále, který teďko nedávno udělali speciální jaksi schůzku, jak budou tadyhle ty věci proti té vládnoucí garnituře tady tlačit. Dobře. Takže to je fialové hnus všechno. Dobře. Takže takhle, a teďko to dokončím tím, a to, že se to chytá prostřednictvím 100 tisíc lidí, nevzdělaných, nevědomých, ty lidi jsou nevědomí. A proto ale pozor, skáčou... jsou vzdělaný, ne, oni ne, všichni ty mají... Ne, ty jsou nevědomí, ty neví, proč tam vlastně na tom jsou, oni tam jsou z toho důvodu, proto říkám, protože že se to je jim rozdíl. Nelíbí, jak to tady ten Babiš a ten Zeman vedou. To jsou všechno vzdělaní ale... lidé, Petře, pozor no, na to, no, nikoliv vzdělání, vědomí. Vzdělání neznamená tak. Ještě, že by ten člověk byl moudrý a měl vědění a vědomosti lidské. Tak, souhlasím. To vůbec vzdělání nepodněcuje a negarantuje. A to je, abych se dlouho rozpovídal, takže to jsem chtěl tak, jak si já k tomu přispět k té debatě a končím a budu poslouchat mít tezky. Naschledanou. Ano, díky. Já chci říct, že tam bylo možná většina naprosto vzdělaných, většinou vysokoškolsky vzdělaných lidí na té Letné. Bohužel to tomu tak je. Já říkám, ty, co tenkrát, co jsem s těma měl možnost pobavit, když se vrátili, tak to bylo všechno vysokoškoláci. Jo? Velmi zajímavý. Ty jsou úplně zpitomělí. Tak prosím, pane, neverte si to osobně. Já vím, že máte taky titul všichni, ale ne. Jak každý doktor je pitomec. Samozřejmě. Sedmička. Ano, sedmička, to byla VTC 7. Já vám to vysvětlím hned, protože tam byly veškeré dokumentace tajných služeb a podobně, veškeré takhle ty záležitosti, které musely se ztratit, protože to byl velice kompromitující materiál. Takže to bylo v tom. Taky. Ano. Ano, tam bylo všechno. No. To je ještě lepší příklad. To je ještě lepší případ, pane, to je ten lepší případ tohleto. Většinou řeknou, to je blbost, si věříš nějakým konspiračním teoriím, je to úplná kravina, jo. Tohleto, co říkáte, vy, to je ještě ten lepší případ, docela dobrý, to je... O čem? No jo, no jo. Pardon, já jsem... vlastně naznačil, to znamená, proč lidé, kteří mají nějaké ve společnosti uznávané, řekněme, vysokoškolské vzdělání, se nakonec v té realitě chovají jako naivní hlupáčkové, kteří zbaští první variant. Já to vím, já už to víme. Jsme lidé, jsme snadno zjednitelní, podléháme emočním a jiným, abych tak řekl, argumentům, nejsme schopni se na ně kriticky dívat, nejsme schopni si říkat to, co bychom si vždycky měli říkat, když s někým mluvíme. Proč mi asi zrovna ten člověk říká tohleto? To je přesto základní způsob chování. Uvědomit si, když jim přispíráme nějaká pravda, kdo mi to říká a proč mi to asi říká. Takhle lidé neuvažují, měli by tak uvažovat. A kdyby tak uvažovali, tak by asi zřejmě velmi rychle pochopili.
Já se musím trochu omluvit posluchačům a možná i vám, protože chviličku, asi tak minutku, jak jste dostal slovo, pane Tomáši, jsem to tady blbě přepnul a nebyl jste slyšet ve vysílání. Takže můžeme tak trochu zopakovat, co se tam říkalo. Je mi to velmi líto, stane se. Do toho věžáku žádné letadlo nenarazilo. Prostě to tak bylo. Nicméně, také jsme se bavili o tom, že jsou informace o tom, že v tom třetím věžovém domě se nacházelo účetnictví Pentagonu s nemalými, abych tak řekl, ztrátami snad v řádech bilionů dolarů. To samozřejmě všechno schořelo, takže nic takového už neexistuje. Tak. Zrovna tak je zajímavá ta informace, že ty dvojčata koupil krátce předtím, než se stalo to, co se stalo, podnikatel, který obě nemovitosti velmi významně pojistil a poté inkasoval velmi vysoké pojistné. Jak to bylo výhodné? Vypadá to, že někdo věděl, co má dělat. Ano, jak to bylo velice výhodné, když ty vlastně byly určený na zbourání, protože tam bylo použitý mnoho azbestu a takových záležitostí, začalo se jim tam rozpadat. Takže oni to velmi výhodně takto zlikvidovali a ještě na tom jedno hrozně moc vydělal. No, to nemá chybu. Máme tu zase ve vysílání posluchačku, tak hezký večer jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, zdravím pana Hlávku i pane hosty ve studiu, tady posluchačka Gabriela. Já bych chtěla k tomu milionu chvílek, jak ze začátku dneska jste měli téma, že ono je to teda velice promyšlené a sofistikované, jo, jakoby ty jejich body, jak jste četli, prostě ten program, co oni mají, jakoby, že chtějí změnit a takhle, protože na to se tolik lidí nachytá, jako mně by se to taky i líbilo, jako aby politici nekradli, aby prostě, jako všechno, jo, to je tak promyšlené, ale já jsem se snažila na internetu, prostě na Facebooku a podobně, ve skupinách psat lidem prostě, jo. Normálně v lokálních skupinách, třeba Kroměříž nebo jako městské skupiny, tam byly reklamy, že pojďte autobus do Prahy na Letnou a tak podobně, jo. Tak já jsem se tam snažila těm lidem psát, položte si otázku, kdo to organizuje, kde na to berou peníze, za koho tam vůbec jedete demonstrovat. Jako jo, zní to krásně a já taky nejsem zastánkyně Babiše, nemám ho ráda, ale prostě uvědomte si pro boha lidi, že vy tam přijedete dělat někomu loutku, vy tam si zařvete a přitom to je za úplně jiné zájmy. Říkám, na transparentním účtu mají nesrovnalosti, jo. Teďka prostě, kde se vůbec najednou vzal ten minář, kde najednou vzali, jako já jsem to počítala a ta Letná jim vyšla na 750 000 za techniku, za pódia, za obrazovky, kdo najímal ty vlaky, ty autobusy, kterýma ty lidi přivezli, jo? Kdo to platil? A největší sranda je... Všimla jste si toho, že ty lidi jim tam zaplatili, koukněte se na ten účet teď, oni tam mají 4 000 000. Za 10 dní tam jim lidi poslali 4 000 000. Koukala jste na to teďko v poslední době? Aha. Slyšíme se? Se ztratila, zdá se. To asi je v šoku. Asi vypadá telefon, jak jsi to dozvěděl. Neslyším. Halo? No, už se slyšíme. Nevypadl vám telefon, když jste to... Já vás slyším, ne. Když jste to slyšela, že dostali 4 000 000, takže oni měli skutečně z čeho zaplatit. Ale já vám něco řeknu. Já jsem si vzala kalkulačku, dala jsem si ten práci a spočítala jsem si ten, jak kdyby od té doby, co to začíná, ten transparentní účet, to bylo 26. a spočítala jsem to do 4.7. teda jenom, takže necelý měsíc. A já jsem položku po položce počítala a spočítala jsem, že jim na ten účet přišlo 360 000 cca asi zhruba, jo. Ale oni normálně, to je tak vtipné, jo. 360 000 jim přišlo na účet, ale za Letnou odeslali 800 000. To není problém. My už jsme se tady o tom bavili jednou a nechá se to vysvětlit celkem, ale to nebudeme teď řešit, jo? Já vím, že jsou v tom podvody, ale bohužel já se jenom divím tomu, jsem šokovaný z toho,
že jim lidi posílají takovéto neskutečné částky. A vlastně jim, komu jim, kdo to je vlastně? To je ten minář, nebo jak se jmenuje, a kdo jiný ještě? Víte o někom, kdo to je ještě jiný? Víte co, ale oni to zase takové peníze nebyly, tam byly příspěvky typu tisícovka, dvě. No, koukněte se tam teď na ten účet, jo, kolik tam mají, koukněte se na to skvěle. No jo, ale víte co, za ten první měsíc maximálně největší příspěvek tam byl 10 tisíc, jo, nebo 15. Dobře. A já říkám, no tak to je moje výplata, to je fakt směšné, jako. Dobře. Dobře, tak díky moc za telefon. Já se jenom omlouvám, já jsem tím chtěla říct, že těm lidem jsem se snažila ty otázky pokládat. Ani jeden z nich mi nebyl schopen odpovědět na ty otázky. A ty lidi nemyslijou, a je to strašně těžký, prostě oni to mají velice promyšlené a když už ty lidi tam jedou a nesouhlasují s tím, tak podpořují něco, o čem ani nemají páru. Nesmíte, páru. Prosím vás, pokládat takové zákeřné otázky jim, jo? To oni potom... Nikdo mi neodpověděl, co bude pak, až ten Babiš odstoupí. Kdo tam bude místo něho? Říkám, nesmíte pokládat takové zákeřné otázky. To potom oni jsou z toho velmi, velmi steklí a chovají se velmi to. Děkuju moc, no, nashledanou. Tak, kdo na to bude reagovat, prosím? Pane Skálo, můžete, nebo vrátíme se zpátky, nebo budeme pokračovat dál? Krátce asi, tak ta posluchačka mířila do černého, si myslím, to je pravda všecko. Tam je kouzelný ten děsivý kontrast mezi tou fasádou a tím povídáním a reálnou historií sil, které zatím stojí. Mně to přijde, jako kdyby majitelka nádražního veřejného domu, takového někde upatlaného, se rozhodla, že teď vstoupí do kláštera a bude hlásat desatero a křesťanskou morálku a jaksi zdrženlivost a samé takové. Když přeci to řečniště to neskrývalo na té Letné, že je fanklubem onoho demobloku takzvaného. Ano. A demoblok se přeci skládá z dinosaurů loupeže tisíciletí. Nikdy nikdo neukradl tolik najednou jako privatizační prostě švindl tady v 90. letech. A ty mladí chlapi, aby tam nestal rovnou kníže, pán s kčírem nebo Kalousek nebo tak na ty tribuně, no tak tam vystrčili tyhle mladí kluky, kteří nemají tuto historii, tehdy byli v projektu nebo ještě ani nebyli. A oni hlásají nějaké svaté pravdy a za zadkem mají ty drátky, za které tahá někdo. Nejistě. Jo, čili to je prostě jednoznačné a já si myslím, že i česká levice je v tomhle směru docela bez zuba a divím se, že je i bez zubí jaksi vládnoucí subjekt, protože pan premiér a jeho lidé nám přeci slíbili, že oni nás odstřihnou od té minulosti, se vším všudy. A já se dost jako divil, když on na tenhle randál reagoval takovou tou pohádkou o tom, že máme se nejlépe v dějinách a pro Boha Ježíš Maria je nám dobře, tak si běžte zakřičet na náměstí. To je dobře, že si můžete zakřičet. To nevím, jestli mu dlouho vydrží. A konec konců nejde o to, jak jestli jemu to osobně vydrží nebo nevydrží. To je jeho osobní rozhodnutí a nejsem žádný jeho poradce a on je dospělý a tak dále, ale nejsem si jist, jestli to bude stačit pro stabilitu v této zemi. Protože pokud se na tuto demagogii bude odpovídat takhle jalově, takhle bezpohlavně, takže se klíčové argumenty schovají do šuplete a nevytáhnou se z toho šuplete, tak si myslím, že a zejména kdyby se zhoršilo ekonomické počasí, což, jak jsem říkal, se očekává, tak tihleti chlapci a ti, co je tahají na drátkách, by mohli získat podstatně větší vliv a mohli by začít lomcovat tady s českou politikou mnohem víc. Já bych třeba očekával, ve chvíli, kdy někdo vyrazí pod takhle farizejskou monstrancí do politiky, že prostě budu vést odpovědnosti ty státní zástupce, kdy už konečně otevřou ty největší skandální kauzy prostě té loupeže tisíciletí. A proti heslu, že paní Benešová nemůže být ministryní spravedlnosti, protože by odvolala snad nějakého státního zástupce, tak bych se přeci ptal, který z těch vysokých státních zástupců, kde všude mlčí tam, kde má konat prostě, a on nekoná. Jo, ale to je spíš Tomešovo možná téma. Já osobně, kdybych byl v kůži premiéra a lidí kolem mě, bych na to šel takhle. Protože pokud to tak není, tak stále a ta žena, co před chvíličkou hovořila, vlastně k tomu mířila. Tady vzniká jakýsi vakuum, kdy někdo hlásá naprostou demagogii,
A místo, aby byla ta demagogie jaksi vzata, jaksi přes čumák, fakty, tak se místo toho říká, máte se dobře a jen si křičte na náměstí, jo? Tak to já si nejsem jistý, že stačí. Ale chvíli dlouho zase. Jasně. Chci říct si k tomu, teď se bavíme o tom 16. listopadu, když přijdem na toho 17., tak tam přece se objevil Kalousek a zároveň i mladý Klaus, že? A těmito mladými, sympatickými, vzdělanými lidmi byl vypískán Klaus, který je víceméně pravicový, nebo já bych to řekl. A byl vyzdvižen pomalu do role prezidenta, aby ho chtěli vidět Kalouska. Víte o tom přece, ne? Že se tam toto stalo. No tak co ty lidi o tom mohou vědět, když tohle to udělají veřejně, masově? Prostě to je fanatismus, už to není možné. Přece si musí pamatovat, jak to Kalousek ved před týma ještě 10 nebo 12 lety, když byl ministrem financí, nebo jak je to dlouho, já nevím. Ty to musí všechno přeci vidět. Oni to nevidí. Tomeši, promiň, já ještě řeknu 3 věty a pak budeš mít slovo ty. Přeci to je jak v básníkově kapce Rosy. Oč kráčí, to jsme si řekli na začátku. Ano. Kalousek je přeci politik, prototyp politika, který tady zastupuje cizí zájmy proti vlastní zemi. Když to Václav Klaus mladší, nehledě na svoje pravicové názory a zadu tezí, pod níž bych se já nikdy nepodepsal. Se jeví. Dneska jeví jako, připustme, jeden z nejviditelnějších lídrů vlastenecké pravice. Ano, se jeví. To jsou přeci naprosto odlišné 2 tábory a nevěřme na to, že ti lidé, že tam jako spontánně na to přišli, tak tam byla přirozeně klaka, která věděla, co v tu chvíli se má začít křičet. A když davu někdo začne předspěvovat, tak on se poměrně snadno přidá prostě, jo, to, když tam jsou lidé naladěni, tak to. Já si myslím, že to měli zorganizováno z tohoto hlediska jaksi docela pečlivě a každý ví, že tyhle týmy, které organizují nomádi barevných revolucí, kteří cestují po světě a organizují barevné revoluce a jejich přípravy, tak oni mají svoje scénáře, jak tohle mají dělat. Tak ano. To si myslím, že je docela prosté. Dělají svou práci dobře. Tak. Tak prosím, pane Tomeši. Já jenom bych na to navázal. Víte, to je problém v podstatě dlouhotrvající ve vztahu, nebo tedy v rámci české politiky, a to je právě to, že málo kdy, v podstatě výjimečně se stane, že ten národ se semkne za cíly toho národa. Daleko spíš se stane, že část té party, která je u moci, jedná, byť se snaží samozřejmě tu situaci toho národa nějakým způsobem třeba i zlepšovat, tak jedná v podstatě v dohodě s cizí mocí. To prostě prochází těma dějinama bývalého Československa a nyní České republiky. Jo, to, čemu se říkalo kdysi kompadorská buržoazie, to jsou ty, kteří byli ochotní za tu plnou peněženku prostě zapřít to, že jsou Češi, to je prostě tady pořád. A tenhle ten problém v té české politice probíhá skrytě. Svým způsobem. Málo se o tom mluví, kdo je vlastenec, co je, proč bychom měli být vlastenci a tak dále. A když už se o tom mluví, tak narážíme na takové autority, jako je třeba pan Špidla, který, viděl jsem mu v přímém přenosu v televizi, řekl, no dneska žijeme v době, kdy vlastenectví se nenosí. To jako, já si myslím, že musíme být Evropané. Prostě to jsou lidé, kteří svázali svůj život s Evropou, s cíly Evropské unie, ať už jsou jakékoliv, nic jiného neumí, žádné jiné vznešené myšlenky nejsou schopní prezentovat, takže jediné co říkají a co jsou schopní opakovat, a to je i problém sociální demokracie, že i oni jsou vlastně na této vlně, ať to přiznávají nebo nepřiznávají. Je to samozřejmě problém Kalouska, všech těch starostů a nezávislých, a já nevím, kterých ještě politických stran, samozřejmě i Piráti jedou na té vlně. Víte, co je zajímavý, pane Tomeši? Jenom to dořeknu. Ano. A místo toho, aby se prostě tady ty nacionální síly spojily a tak, jak stáhli za jeden provaz při vzniku Československa, tak s podobným způsobem se postavili za zájmy této republiky.
To je prostě problém. Já jsem chtěl říct, víte, co je zajímavé, jak jste tady říkal o těch stranách, že jsou spjati s tou minulostí a s tím to, tak přesně tyto strany, tyto lidé to říkají právě o KSČM nebo o KSČ, že to tak je. To je na tomto zvláštní, jak oni dokážou všechno obrátit a jak prostě nedají pokoj těmto lidem. Já chci narazit právě teď na to, jak včera vyšla zpráva nebo to, že policie začala stíhat Jakeše a Jindru a tady ty bývalýho ministra vnitra za to, že stříleli lidi na hranicích tenkrát do roku 89, že postříleli lidi na hranicích. No, rozumíte tomu, po 30 letech oni si vzpomenou takovou záležitost, kde jsme, co na to říkáte tady na tu zase ten jejich výpad proti KSČ? Nedávno tedy v českém prostoru proběhla velmi vzrušená debata o tom, jestli lze si objednat trestní stíhání. Ano, ano, ano. Ti sami lidé, kteří mají máslo na hlavě a ne málo, tvrdili, že to není možné, protože máme právní stát. A už jsou udělali. Prosím vás, pro normálního člověka, který uvažuje nezaujatě, bez ohledu na nějaké osobní sympatie nebo antipatie, je přinejmenším zvláštní, že je stíhán ministr vlády a předseda politické strany, která je v koalici vládní, a je stíhán 10 dní předtím, než jsou volby. A to jeho trestní stíhání bude zahájeno 10 dní předtím, než jsou volby. Ať mi nikdo nic neříká, už jenom tento časový sled něco vypovídá. A ten podobný časový sled můžete vidět i v tom případě, o kterém vy jste hovořil. Máme tady nějaké výročí, s těma komunistama máme pořád problém, ještě se nějak nerozpadli, ještě všichni nevymřeli, je třeba jim nějakým způsobem zasolit, no tak co uděláme. Oni nestíhají za to, že by stříleli lidi nebo že by dávali pokyny, ale oni stíhají za to, že údajně tedy stíhají za to, že tomu nezabránili. Což to je taky docela hezká záležitost, jo. Že vy jste v pozici, ve které jste byli, jste tomu měli zabránit. Ano, ano. Samozřejmě, jak jsem si to přečetl v novinách, jestli je to pravda, zřejmě ano, to trestní stíhání bylo zahájeno na základě společného bádání údajně historického česko-německé pracovní skupiny. No a bylo to zahájeno na základě toho, že snad byl tenkrát, že přijala tenkrát Československá socialistická republika, ještě tenkrát, nějaký článek, kde se psalo, že není možno zabránit někomu opustit svobodně vlast, nebo republiku, ano. Nebo stát. Tak na tom ano. Základě oni si to vytáhli, tohleto, a zjistili, že je možný stíhat tyto lidi za to. Je to taky, je to taky. No, při normální úvaze například o, abych tak řekl, efektivním vynakládání finančních prostředků. Kdo by vynakládal finanční prostředky na trestní stíhání lidí, kterým je přes 90 let? To nemá nic jiného než symbolický význam. Podívejte se na ty komunisty, jaký to byli a jsou lumpové. Prostě komunistická strana má samozřejmě také své hříchy z minulosti. To, o čem se před chvilkou mluvil, že jsme v podstatě byli prosovětský, způsobem, který do jisté míry ty práva, řekněme, vlastenecká, taky úplně nerespektoval. To prostě je náš problém jako komunistický strany. Ovšem, když si srovnáte s tím, v jaké situaci byla ta komunistická strana a co se dělo v té době, kdy tady existoval ten socialismus, žádný komunismus to nebyl, jak se nám tady neustále pokouší někdo namluvit, ne? No, v jaký situaci ta společnost byla? A když si všimnete toho, v jaké situaci je dneska, spousta lidí je bohatých, další spousta lidí žije tak nějak normálně a nemálo, možná třetina lidí, je na tom existenčně velmi špatně. Současně vzrostla, to přiznávají všichni, obrovským způsobem vzrostla nevraživost, abych tak řekl, jakékoliv přátelské vztahy jsou velmi, velmi často bourány. Všech ovšem mají rozhodovat peníze. Ta společnost je atomizována právě tím, že prostě se jí vykládá, že chceš-li být šťastný, musíš být bohatý. A ty lidi pochopili, ty jakoby draví, možná i chytrý, možná drzí, pochopili, že jestli chtějí být bohatý, tak to musí být na úkor těch jiných ostatních samozřejmě. Lidí kolem nich. A v této situaci my žijeme.
žijeme v situaci, kdy se nám vykládá, že pravda a láska zvítězila. A jaká pravda? A jaká láska? Já se přiznám, že já jsem člověk, který, já dělám advokáta, takže nemohu tvrdit, že žiju v existenční nouzi, že jsem na tom špatně. Zase jsem venkovský advokát, takže to není až takové holario, jako jsou pražští advokáti. Ale to je jedno. Já prostě jsem na tom, řekněme, ekonomicky relativně dobře. Ale když vidím to, co se děje kolem, a to nemusím se dívat jenom na televizi nebo číst v novinách, mně stačí mluvit i s klientama, jak žijí, jaké mají problémy, prostě co se s nima v tom životě děje. A velmi rychle zjistíte, že spousta těch lidí, a oni ty průzkumy toho veřejného mínění o tom vypovídají, že spousta těch lidí, minimálně třetina, si myslí, že se vlastně žilo za toho socialismu lépe. Ne proto, že by byli bohatší, ne proto, že by mohli jezdit do ciziny, nebo že by si mohli koupit banány, kdyby mohli chtít, i když to je naprosto úsměvné, ne, s těma banánama. To je prostě demagogie non plus ultra, ne. Přece každý normální člověk, který se chová normálně, tak si přece nebude kupovat banány, když si potřebuje koupit brambory, že jo. Ale to je jedno. Abych se teda vrátil k tomu, co jsem chtěl říct. Prostě podle mě se nám pokouší neustále nasadit psí hlavu, tím mám na mysli komunistickou stranu. Děj se, co děj, argumenty hledejme kdekoliv, jakékoliv. A dělají to ti lidé, kteří se sami posují do pozice demokratů. Demokracie, vláda lidu. Vláda kterého lidu a proti kterému lidu? To už neříkají. Už prostě neříkají. Oni neříkají, že pojem demokracie je technický termín. Ten neříká, kteří lidé vládnou a v čím zájmu vládnou. O tom se samozřejmě mlčí. O tom by se mělo mluvit. Tady se prostě neporovnává. Ano, tady se konstatuje něco, udělá se nějaký předpoklad, který se jim hodí a dál neporovnávají. To je ten průšvih. Neskutečný průšvih, protože oni svým způsobem ani nelžou, ale neporovnají. A úplně to vyzní potom přesně obráceně, než jak by to vyznít objektivně mělo. Tak, pane Skálo. Šupár číslo, k tomu jestli to neskončil. Pardon, jestli mohu, jo. Karel Čapek napsal kdysi knihu Marsias, ve které je i soubor esejů, ten jeden esej se jmenuje Sedmero způsobů boje literárního. A tam už Karel Čapek v té době popisuje to, co se dneska děje i v té politické scéně a popisuje to velmi hezky o tom, že když váš politický, tehdy literární soupeř je člověkem, který vždycky žil v oblasti spíše teoretických úvah, je třeba o něm tvrdit, že to je naivní snílek, který nikdy nepochopil praktickou stránku života. Pokud je to přesně opačný typ, tak je třeba o něm tvrdit, že to je přízemní člověk, který nikdy nepochopil vyšších cílů. A to se teď děje. Tyhle ty figury se používají, které tam ten Čapek popsal v té politice. Ano. Když ještě popíšu jedno, co se děje naprosto běžně, a to je to, že vy řeknete nějaký výrok v nějaké souvislosti, oni ho z té souvislosti vytrhnou, posunou ho někam, kde jste prostě okamžitě v tom posunutí s prominutím za pitomce a otloukají vám to o hlavu. Prostě to je oblíbený gambit českých novinářů, který používají ve vztahu i komunistickým politikům. A někteří to ustojí, někteří to neustojí, někteří se dokonce i potom nějakým způsobem omlouvají, já si myslím, že to není dobře. Je to pravda. Já vezmu teďko do vysílání dalšího volajícího. Hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Dobrý večer, tady posluchač z východních Čech Jaroslav. Zdravím vás všechny tři pánové. A jenom takovou poznámku, jak jste se bavili o těch vzdělaných lidí, tak já mám takový heslo, že nezáleží na vzdělání, ale na poznání. To je to hlavní. Tak si myslím, že to může být sebe vzdělanější, ale když se o to nezajímá, tak prostě nebude vědět, jak se říká, jaká bě. A teď bych se chtěl zeptat pánů, myslím, že to bude i pro pana Skálu pikantní takový dotaz hlavně, co říkáte na tu novinku ohledně toho psychopata z Řepory Novotnýho z ODS, který zajel s multikáru před ruský velvyslanectví, předal dopis velvyslancům, který mají dát Putinovi poslat, kde vlastně říká, kde píše, že si tady postavíme v Řeporích pomník vlasovcům, padlým vlasovcům a že nikomu do toho nic není, že to je prostě jenom jeho věc a
tak se ptám, jako, jestli nebudeme třeba příští rok nebo stavět někde pomník Mussolinimu na někde na Petříně nebo Hitlerovi, to neskončí, nevím, prostě jako je to opravdu doba, já nevím, jestli ten Novotný nejenom provokuje, jestli je to, ale asi neprovokuje, protože ono je snad, psali, že velký zastup je část zastupitelství s tím souhlasí, tak nevím, no, jak to takhle je. Takže zeptám, položil jsem takhle otázku a budu poslouchat zatím. Dobrou noc. Naschledanou, děky. Děkuji za otázku. Já jsem Pražák, takže možná začnu. Ten starosta Novotný se jmenuje, si vydobil nemalou přízeň voličů v těch Řepolích, protože on se chová ještě tak ostřej, než to umíval pan senátor a starosta Čunek. On se k těm takzvaným nepřizpůsobivým, já ten pojem nemám rád, chová velmi razantně. On prý chodí třeba s velkými nůžkami a když někdo obsadí nějaký byt a neplatí nájemné a neplatí elektřinu a tak dále, tak on mu údajně exemplárně a ostentativně přestřihuje přívod elektřiny. Jo? Takže ty lidé zůstávají bez proudu a potom jsou nuceni se odstěhovat, protože tam nemají světlo a tak dále. Tím si vydobil nikoli svým šílenstvím proti Rusku a svojí obhajobou komplicu hitlerovského fašismu, tím by si těžko jako získal tu přízeň masovou. No a teď hraje tuhle hru. Ano. Je to samozřejmě na samé hraně z prostoty, drzosti a arogance, já nevím, jaké pojmy ještě mám použít. Připomínám, že Vlasovci nebyli součástí ani Wehrmachtu, ale SS, to se někdy zapomíná, že to bylo podřízeno přímo SS. A já jsem zrovna se obrátil na své některé přátele i v Rusku, aby mi poslali dokumentaci o zločinech Vlasovců mimo území České republiky, o tehdejšího protektorátu, například při vyvražďování civilního obyvatelstva, povstaleckých různých hnutí a podobně. A rád bych se propracoval znovu i k dokumentaci o tom, jak byly souzeni, jaké argumenty byly uváděny a pod jakými argumenty byly vydávány západními spojenci tehdejší sovětské moci. To znamená americkou, britskou vojenskou a zprávou. Ale víte, co je rozhodující na tom, že nějaký starosta, vy jste ho tady ukázal s tou nasoupenou tváří, ano. Že si dovolí něco tak nehorázného. Dobře, tak to jeho nevychovanost, jeho hloupost, já nevím, jo, jak to ještě nazvat. To je hloupost, to nemůže chytrý člověk tohle udělat, to je vyloučeno. Moudrý člověk by tohle nikdy neudělal. Ano, přesně tak. A natož morální člověk, to vůbec nechci posuzovat. Ale víte, jestli je to tak, že si může kdejaký starosta i na území hlavního města Prahy příště postavit suchu, já nevím, Adolfa Hitlera, nebo, jak jste říkal, Mussoliniho nebo koho, tak takhle to přeci není. Ty Řeporie nejsou jeho. Samostatná, nejsou jeho, to není samostatný, že by to byl stát, jo, kde on by byl prezidentem nebo předsedou vlády. To jsou pouze jedno malé území země, která se jmenuje Česká republika, ta je vázána určitými mezinárodními dokumenty, smlouvami a tak dále. A ruské ministerstvo zahraničí docela právě upozornilo na to, že existují závazné paragrafy, které jaksi neumožňují glorifikovat nacistické zločince a podobně. A toto je glorifikace lidí, kteří se podíleli na nacistických zločinech. Já jsem zrovna dneska měl zasedání jedno, kde já jsem organizován obvodního výboru Praze, výboru strany v Praze, a já jsem požádal člena výkonného výboru, středního výboru, aby tam tlumočil náš názor a získal jsem v tom podporu naprostou, že tady musí konat vláda. To není možné prostě se bude tvářit a že to tam si nějak vyřešte. Podobně musí konat v případě toho pomníku maršála Koněva. To prostě není možné, že si nějaký, ne, nechci tady používat silná slova, bytě mám na jazyku, nějaký tedy pan Kolář, že se rozhodne, že bude stěhovat sochu maršála Koněva a všichni se posadíme na zadek, a protože on to tam obhájí někde v nějakém zastupitelstvu. Tak to není. On není tady vládce této země. Maršál Koněv neosvobodil pouze Dejvice. Vojska maršála Koněva osvobodila několik krajů. Padly přitom spousty vojáků.
mnozí byli zraněni a tak dále, a nějaký Kolář nemá vůbec nejmenší právo se k tomu takhle chovat prostě. Čili já čekám, co udělá pan předseda vlády, co udělá vláda, a já si myslím, že povinností vedení KSČM a poslanců za Komunistickou stranu Čech a Moravy je velmi razantně, neústupně konfrontovat vládu, co bude dělat, protože já se přiznám, reakce pana premiéra na dopis, kterým jsme se, pak už končím, ale na dopis, kterým jsme se na něj obrátili někdy v létě, když ten Kolář z Prahy 6 tam nechal špinit ten pomník a pak ho zastírat nějakými hadry a vykládat, že to tak nechá a podobně, tak jsme se obrátili na premiéra s podpisem téměř 20 právnických osob ve smyslu různých spolků, asociací a podobně. A mně se podařilo zařídit ty podpisy lidí, kteří politicky stojí někde jiné, například sociologa Petra Hampla, to není žádný levičák, to je člověk z opačného pólu, ale velmi moudrý sociolog, já ho respektuju z toho hlediska. A žádali jsme premiéra, aby jak si konal, aby zbavil radnici na Praze 6 pravomocí vůči tak citlivé kauze, a to tak, že nechá prohlásit pomník maršála Koněva za národní kulturní památku, čímž získá úplně jiný status, a za druhé, že převezme do vlastnictví státu pozemek, na němž ten pomník stojí, a potom nějaký Kolář, tak může policie odhánět Koláře od toho pomníku, jo? Protože on tam nemůže žádnou pravomoc. Naopak prostě, a nazvali jsme ho nevychovancem a žádali jsme premiéra, ať koná. Pan premiér nám odpověděl za těch 30 dní způsobem, který mě teda vůbec nenadchl, a já si myslím, že naší povinností je to tlačit dál. On samozřejmě vyjádřil též svůj velký vděk a uznání a respekt vůči maršálu Koněvovi a sovětským vojákům, kterým velel, ale pak napsal, že on nemůže zasahovat do pravomocí Prahy 6, přestože jsme mu právě dokázali, že může a jak. A dokonce na závěr napsal, že by si nepřál, aby se tato otázka stala předmětem vnitropolitického napětí, tak já nevím, kdo vyvolává napětí. Jestli my, kteří bráníme historickou pravdu a morálku, anebo sprostáci, kteří prostě pomalovávají pomník, pak na něj dávají nějaké hadry. A přiznám se, to je znovu k těm státním zástupcům. Já jsem nepochopil. Tak zaprvé, všimněte si, že když i na nějaké vesnici někde se chlapi ožerou, a někde jdou na zbytov nebo nějací darebáci a tam vyvrátí pár hrobů, tak je zpravidla policie dostihne, jo, jsou trestáni a tak dále. Tohle se odehrává na místě, kde každý to vidí, tam je světlo, veřejné osvětlení, lidi chodí okolo. A z jakýchsi zvláštních důvodů nikdy není žádný pachatel dopaden. Jo. A hlavně, víte, kdo byl zatím jediný trestán v celé této kauze, byť jako za přestupek? Onem kolega Černohorský, který strhával ty hadry z toho, tam, který to hyzdilo. Tak ten dostal pokutu, toho vedla policie. Ale to, že starosta a další porušují vážně mezinárodní závazky České republiky v tak citlivé věci, jako je památka lidí, kteří tady přišli za nás krvácet a pokládat životy, aby nás osvobodili, tak to je velmi zvláštní. A já se divím, že nikdo nevede státní zástupce a soudce k odpovědnosti. To skutečně to překračuje všechny meze, jestli to nějak s někým dohodnuto, někde v zahraničí, nebo se to nesmí. Má snad někdo pistoli u hlavy odjištěnou, že nemůže konat, nebo už si musím klást položertem a polohořce takové otázky, pač to není normální. Nedovedu si představit, že by se toto stalo v Německu, které bylo poraženo sovětskou armádou a kde miliony Němců byly pak v sovětském zajetí a podobně. To by si v Německu toto nikdo nedovolil. V České republice ano. To je prostě skandál. Já chci říci, vzhledem k tomu, že jste říkal, že ten Novotný chce postavit pomník Vlasovcům, a to je jistá glorifikace, že jo, nacismu a podobně, není to náhodou trestné, pane Vítězku, v dnešní době naprosto legálně, není to náhodou trestné? Tak já bych se na to podíval možná trošku ze širšího pohledu. Podle mého názoru jsme svědky toho, že do politiky se dostali lidé, kteří o politice málo ví, neznají vlastně tuhle problematiku, jsou v ní nejistí a proto se chytají problémů, které čím jsou dál od nás, anebo čím jsou dál v historii, tak tím jsou jim bližší. Prostě takhle to je. Vemte si toho, kolik českých politiků zprava oslavuje Tibet. Kolik z těch lidí v tom Tibetu bylo? Kolik z těch lidí to má nastudované, co se v tom Tibetu dělo, co se tam děje a tak dále?
Ne, prostě tady oni ví, že teďka to je to, co když si říkal Šimek s Grossmanem, jak jim říkal třídní učitel Kolísko, chlapci, když nebudete vědět, kudy kam, stačí neslinit prst a vtýčit do větru. Tak tyhle ty politici naslinit prst, vtýčit do větru a ví, že dneska je třeba Čínu a pomlouvat Rusko. Že? Tak jakoukoliv příležitost, kterou k tomu mají, tak použijou. Takže proto se tak bojuje proti Tibetu, proto se tak bojuje ze vším, co je ruské. Prostě je neuvěřitelné, jak nás pořád spojují s Ruskem, jako kdyby to byl pořád ještě Sovětský svaz. To, co se říká, že spousta lidí není schopná bojovat nové bitvy, ale jenom bojuje staré bitvy, to prostě my, to Češi, pořád neustále prokazujeme. My nejsme schopni se vyrovnat s minulostí nějakým způsobem a hlavně nejsme schopni uvažovat o budoucnosti. Ono je to daleko obtížnější uvažovat o té budoucnosti a o těch rizicích, které nás čekají. A bohužel, on to tady Pepa říkal opakovaně, není to z jednoho zdroje, je to z několika zdrojů. Nás čeká velká hospodářská krize, která je zapříčiněná tím, že ta předchozí hospodářská krize byla utlumená tím obrovským balíkem peněz, které vlády a korporace do toho nalily, ale zejména tedy vlády, v duchu známého hesla, že je třeba zisky privatizovat a ztráty socializovat. No a vlastně došlo jenom k oddálení té skutečné krize a já jsem shodou okolností včera, když jsem uklízel tady knihovnu, tak jsem našel, mám to tady před sebou, Reflex z roku 2009, kde známý a údajně tedy fenomenální švýcarský finančník Mark Faber tvrdí, že do 10 let nás čeká zhroucení nejenom trhů, ale i zadlužených vlád. Já bych řekl dřív. To řekl v roce 2009. Jo, takhle. Takže, jo, takhle. Takže je zjevné, že ty lidé, kteří o tom něco ví, takže ví, že to, co se zatím dělo, že se neustále oddaloval nástup té krize, znamená, že ta krize, která přijde, bude daleko horší, než by byla, kdyby prostě tehdy se přistoupilo k tomu, že by se nechala proběhnout. A bohužel je to věc, o které ví ti lidé, kteří to nám tady organizují všechny ty možné letné a možná nějakým způsobem je ponoukají a nějakým způsobem je navádí, či prostě sympatizují a dávají nebo sympatie takovým politikům v úzovkách, jako je ten pan Novotný. Mimochodem, podle mého názoru, on, než se stal tím politikem, tak byl známý bulvární bavič. Ano. Vemte si to. Tohle to stačí k tomu, abyste se uživil. Stanete se bulvárním bavičem. Když půjdete do politiky, co se z vás stane v politice? Logicky. Bulvární politik. Jo. Takže jako my mu těžko něco můžeme vyčítat. On zřejmě pochopil, že díra na trhu je tady, tohle to ještě nikdo neobsadil, tak to obsadzuje on. No, no to dobře, tak. Ať si to užije. Je to tak a někdo... A jinak samozřejmě, že záleží na konkrétním jednání těch lidí. A z toho konkrétního jednání potom lze samozřejmě vyvozovat všechnu možnou odpovědnost, včetně odpovědnosti politické, a pokud dojde k naplnění skutkové podstaty příslušného paragrafu, tak pak samozřejmě je eventuálně odpovědnost trestně právní. Takhle to je. Tak je to jasné. Dobře, takže tu máme opět telefon. Petr Luft volá. Prosím, Petře, teď si ve vysílání už. Ano, Petr Luft u telefonu. Já bych se navázal tady na pana Vítišku. Pan Pavel Novotný je synem otce pana Novotného. Petra. Tak to byl taky bavič, samozřejmě. Par excellence baví za to táče. Samozřejmě, nic proti tomu. Plavci, jejich moderátor a tak dále. Takže on, ten synáček, zjistil, že stát se jaksi bavičem i za tohoto režimu je velice výhodný, a dal se na tu dráhu. Nic proti tomu. Je to ale podle mýho totální psychopat, ale hrozný je to, že ty lidi okolo něj, kteří jsou tam v tom zastupitelstvu a kteří ho tam dosadili, zvolili, to je ta tragédie těch lidí, ne jeho samotného, protože on za to nemůže, ten člověk. Ten za to nemůže. Ale ty lidi, kteří ho tam dosadili a tiše, jaksi trpí, nebo já nevím, jak to nazvat, to, co on tam provádí, to je ta tragédie největšího zrna. Protože ten člověk, ten vůbec neví asi, co dělá. Ten vůbec se není vědomý, co dělá.
protože jako tohle s tou multikárou a takovýhle ty excesy, co tam on vytváří, to je, já nevím, jestli se tomu může člověk smát nebo nad tím brečet, jestli je to jaksi nějaká tragédie nebo je to nějaký dramat, to si musí každý určit sám, ale v každém případě to neposlouží našemu zřízení, našemu státu, našemu národu. To je jasné. Ale pan Novotný, i přes to, co on všechno dělá, tak se nic, nikomu to asi nevadí. Těm orgánům nebo těm zřízením, který by jaksi to měli utnout, tak vůbec nic nečiní. Nic nečiní. On jaksi tomu dělá velkou popularitu sobě samýmu, pokud mu to takhle berou lidi, a jede to dál. Já jsem z toho zdrcený a můžu konstatovat, že takovýhleho člověka je třeba umravnit a poslat ho do správných mezí. A to se tady neděje. To je ta tragédie. Tím končím a jestli někdo na to budete mít ještě nějaký reakce, budu rád, když ne, jedeme dál. Naschledanou. Díky, Petře. Tak, teď je na řadě pan Skála. Já jenom, že tady vidíte pana Novotného ve správné pozici. Já jsem humor otce tohoto pana Novotného měl rád. To byl dobromyslný humor. Ano. To byl humor ve stylu Karla Šípa. Jo, prostě, to byl neurážlivý humor, velmi takový plebejský. A já si nespomínám, že by v něm byly obsaženy nějaké jízlivosti podobného druhu. Tím více jsem šokován tím, že jeho syn se zvrhnul v takovouhle postavu. A někteří z vás jste naznačovali, že on tak jako za to tak trošku úplně nemůže, že možná je nemocnej na hlavu, to já nevím, tak jestli je psychopat, to asi bude. Vím, že psychopatie není chorobou typu schizofrenie, nebo já nevím, jo, kdy člověk ztrácí povědomí o tom, co se děje a žije v nějakém virtuální realitě místo světa kolem nás mentálně. Psychopatie je přeci, pokud je psychopat, takový vztah okolním lidem, kdy je ten psychopat má za nástroje, on je nemá za lidi, on je má za pouhé instrumenty dosahování svých nějakých cílů. Je-li, já nevím, já jsem to neskoumal, pan Novotný psychopat, tak tím hůř, protože jak píše profesor Koukolík a další znalci, nic horšího není, než být jaksi vystaven působení psychopata, protože ten vztah se vždycky prohrává, nejlépe se od něj úplně odstřihnout. On už dělá starostu. Dobře, já si myslím, že ten člověk sleduje velice programově určité cíle, tím se zviditelňuje. Ty cíle jsou velmi, a to tady bylo řečeno, velmi nepřátelské vůči reálným národním zájmům této země, velmi nepřátelské a nebezpečné pro naše perspektivy, protože jakmile tohle překročí určitou hranici, kdybych já byl politikem velmoci, která je takto urážena neuvěřitelným způsobem, tak asi bych nějak reagoval. Jo? A já nevím, jestli má Česká republika zájem na tom, aby se tady odehrála, já nevím, ne přestřelka, ale výměna nějakých sankčních a jiných kroků, na tom přeci žádný Čech nemá absolutně zájem. Jo? A když si to ještě přečtu, já odbočím krátce, si dneska přečet tu výroční zprávu BIS, já nevím, jestli to o tom ještě četl. Ano, to jsem chtěl taky navrhnout, o tom bavit. A pasáž o tom, jako o těch ruských, jakože těch tady trolech a švábech, oni to tam tak nenazývají. To je prostě neuvěřitelné. Tam se znovu někdo pokouší za velké peníze od nás daňových poplatníků vytvořit rovnítko mezi každým nesouhlasem s politikou NATO, Spojených států a Evropské unie a pozicí jakéhosi agenta Ruska, ne-li jeho tajných služeb, Kremlu, já nevím čeho, že jo. Takhle primitivní rovnítko, to skutečně, no ale je to napsáno jazykem, který možná nějaký hlupák je připraven jako sdílet myšlenku, což žádná myšlenka není. Ale čekám, ale už končím, jsem vám odbočil, až někdo ty keci, které jsou tam napsané, to se jinak nedá nazvat, doloží. Já jsem ještě neviděl, že by někdo doložil, že ti, co kritizují Evropskou unii, NATO a Spojené státy a podobně, že to dělají v nějakém ruském žoldu. Já neznám nikoho takového a až mi ho ukážou, tak bych rád, aby mi položili na stůl důkazy. Ale celé roky se to tady vykládá.
Jo, takže a tento Novotný, ten jaksi se dostal ještě dál a pak ta Procházková, co dala facku Vláďovi Frantovi ze Sputniku, no tak to je další pecka, to je jako. A teď všimli jste si, kolik lidí bylo připraveno se k tomu přihlásit dokonce, že jako je to dobře, že on přeci si dovolí polemizovat s mainstreamem, tak může přijít ženská dát mu facku, protože to se jaksi sluší nadávat prostě. To jsou věci nehorázné. Tak uvidíme, kam se to vyvine dál. No. Je to síla. Pane Vítězko, my se tady bavíme, co předved ten pan Novotný, Pavel před tou ruskou ambasádou, že tam prostě přijal, tady si vytáhl nějakou vlajku nějakých těch vlasovců nebo toho praporu, co oni tam tenkrát měli, já vůbec nevím, co to je zač, ale určitě to byl nějaký jejich symbol, co tady drží v ruce na té foce. Dovedete si představit, když už tak srovnáváme, že by někdo udělal něco podobného naopak před americkou ambasádou, co by se asi dělo tam, nebo přímo, kdyby se tam dobýval na tu americkou ambasádu, co by se asi dělo? No, já si myslím, že něco takového by zřejmě česká policie před americkou ambasádou nepřipustila. Přesně, to si myslím. Naproti tomu před ruskou ambasádou, jak je vidět, není to nevadí. Žádný, aby se něco takového dělo. Na rozdíl od vás, já se domnívám, ale možná se mýlím, že ta vlajka je spíš vlajka Řeporí, než že by byla vlajka banderovců. Já nevím. Což ten název té osady ve vztahu k panu Novotnému taky určitě nějaké asociace vzbuzuje. Ano, Řepáč. Ale jsem odpočil. Podle mého názoru, to, co se děje a co, jakým způsobem se to prezentuje, vzpomenete si, jak v tom roce 89 se křičelo na náměstích, nejsme jako oni. Ano. Křičelo se to hromadně. My budeme jiní, my budeme lepší, my se nebudeme chovat tak, jak se chovali tajemníci a ty zneužívali svou moc a tak dále. A když dneska pane Tomeši, my budeme lepší, se neříkalo. Oni říkali pouze, nebudeme jako oni. Ale to z toho vyplývá. A ne lepší. No, ale to z toho vyplývá, že my budeme lepší. No a když se dneska díváte na televizi, čtete noviny, tak zjišťujete, že jsou úplně stejný. Že ty mocenské prostředky, které byly tehdy používány, jakým způsobem se tehdejší moc vyrovnávala, ať už ideologicky nebo nějakým způsobem názorově s tou svou opozicí, jsou dneska ty samé. Ještě bych řekl, že daleko horší. Protože ty prostředky jsou samozřejmě jiné. Ta informační moc je dneska daleko větší, než byla tehdy. Neexistovaly žádné počítače dneska a tak dále. Ten internet neexistoval, byť se někteří politici domnívají, že existoval. Myslím, že to byl jeden z pirátských politiků, který něco takového pohovořil o internetu a o Tomáši Garriku Masarykovi. Ale to je jenom znak toho, že bohužel někteří ty vzdělanci vzdělání nejsou. Ale to jsem odbočil. Takže podle mého názoru jsme v situaci, kdy ta nevědomost politiků, ten prvoplánovitý přístup k tomu teď se zviditelním a je mi jedno jak, protože to pro mě znamená do budoucna, že si mě lidé všimnou a že mi nějakým způsobem eventuálně pomůžou. A je jim úplně jedno, co to udělá s Českou republikou, co to udělá s českými dámy, je obrovský problém. Prostě já do dneška mám, já jsem si před několika lety přečetl od Peroutky Budování státu a byl jsem šokován tím, jak ty otcové zakladatelé Československa se snažili získat pro budování Československa všechny politické proudy tehdy existující. Oni opakovaně přemlouvali Šmerala, o kterém se samozřejmě vědělo, že to je levičák, aby do toho šel s nima. On je opakovaně odmítal, protože jim už tehdy tvrdil, že to, co oni chtějí, je v podstatě krok proti dějinám, protože dějiny naopak přinesou centralizování, vznik nějakého evropského státu a tak dále. Takže z toho důvodu s nima do toho nemůže jít, protože podle něho názoru to je nepřípustné. Nicméně oni za ním ty emisery vysílali pořád. V zájmu toho, aby vznikla Česká republika, pokud možno v zájmu většiny obyvatel. To se samozřejmě v kapitalismu dělá těžko, ale zkoušeli to. A zvláštní tak na tom také bylo, že oni tehda, když si tu knížku přečtete, zjistíte, že oni tehdy čechizovali. Tehda se dělal opačný trend, než se děje dneska. To znamená, s penězmi, které byly v živnobance, se vykupovaly firmy Němců, Maďarů, Židů a dávalo se to Čechům nebo Slovákům.
Prostě byla tendence, aby v této republice tou rozhodující silou byli ti lidé, kteří tady žijí dneska. Dneska, když se podíváte na to, jakým způsobem ti, kteří drží moc, se chovají. A jim úplně jedno, že dneska je, prochází přesně opačný trend, pokud tady čeští podnikatelé jsou úspěšní. A to zas musím říct, že my jsme národ, který bych nezatracoval. My jsme asi zřejmě geneticky vybavený na to, aby jsme byli úspěšní aspoň z nějaké části. No tak co se stane? Tak okamžitě ten majetek je jim nabídnuta velmi zajímavá cena ze zahraničí a oni odprodávají. Místo toho, aby prostě někdo tady razil teorii, pojďme se chovat tak, že se budeme aspoň z části chovat jako vlastenci. Já jsem kdysi viděl ve slovenské televizi ve pořadu Pod lampou moderátora Hryba rozhovor s Tkáčem, což je jeden ze spolumajitelů toho GNT, což je obrovská finanční skupina společně s Pentou, dvě rozhodující finanční skupiny na Slovensku. A Tkáč tam k dotazům novinářů, kteří se ho ptali, že on to musí myslet hůř než ty zahraniční kapitalisti, tak on jim říkal, že to vůbec není pravda. On říkal, já jsem slovenský podnikatel, já benefity z podnikání, které mám, investuju do Vysokých Tater. Jsem schopen to prokázat. Co myslíte, že dělají ty ostatní, ty cizáci? Ty ten benefit odvezou. A ty novináři s prominutím úplně mimo mísu tvrdili, že to není pravda. Přitom je to evidentní. Když člověk od někud je tam rád, tak investuje peníze tam. A my místo toho, když už jsme se tedy rozhodli jako národ, že postoupíme cestu kapitalismu, tak aby jsme ten kapitalismus se pokoušel dělat v zájmu co největšího počtu lidí, a v tomhle směru se snažili být vlastenci a jako vlastenci se snažili nějakým způsobem se domluvit na zásadách, zejména zahraniční a samozřejmě nějakých zásadách, řekněme, vnitrostátní politiky. My přece tvrdíme a nejsme v tom sami, že přece není rozhodující to, jak se mají miliardáři. Rozhodující by ve společnosti mělo být to, jak se mají ti lidé, kteří pracují a mají téměř minimální mzdy. To by přece mělo být rozhodujícím měřítkem pro posouzení úrovně té společnosti, a ne to, jakým způsobem si žijou miliardáři. Ale lze to takto, pane Skálo, lze to vůbec takto dneska, já nevím, myslet, prosazovat a podobně, aby to takto bylo? Lze to, protože dnes ta společnost je nastavená úplně jinak. Někdo ji tak přenastavil a ptejme se, kdo. A proč to patrně nelze, nebo co myslíte? Tak v politice je čajíčkem, když se moralizuje jenom, jo. Společnost má nějaké zákony svého vývoje a morálka je produktem materiálních podmínek a nikoli obráceně. To neznamená, že nemá zpětný nějaký vliv, to má také. Ale celé je to o nadvýrobě kapitálu. Když to hodně zkrátím, tak dokud tu existoval politický východ, tak ten politický západ musel neustále manévrovat vůči jaksi výzvě socialismu tehdejšího a zavedl podstatně bohatší sociální stát, regulace a spoustu věcí, které dneska odpadají nebo odpadly úplně nebo z velké části a jsou bořeny. A za druhé, si dědičným hříchem kapitalismu je to, že vzniká nadhodnota. Ta nadhodnota je rozdíl mezi penězi, které vydělá kapitál a těmi, které zaplatí lidem, zjednodušeně řečeno. Velmi zjednodušeně. A rozevírají se nůžky mezi masou kapitálu, který chce se dál zhodnocovat, a kupní silou, která je připravena ho zhodnocovat reálně, a ne, že bude také investovat na finanční trhy a tak dále. Před tímto rozporem ten kapitalismus má únik pouze svojí další expanzí. Ano. Jenže dneska už nemá kam expandovat. To, že se mu podařilo na přelomu 80. a 90. let dosáhnout řízené eutanázie půlky Evropy ekonomické a takzvané postsovětské Asie, tak to byl pochopitelně obrovský dárek, z kterého oni žili. 20 let. Tak, ale dneska už nejsou tak, nikde takové území není, kam by mohli dál expandovat. Čím víc nás vyrabovali, tím víc toho kapitálu nadbytečného je, tím větší rozpor mezi masou toho kapitálu a kupní silou. Takže to dohání na těch finančních trzích, zločinem bílých výjimečků a tak dále. Když jsme se o tom bavili, prostě přijde krize. A jak můžete chtít
sociální harmonii a nějaké normální lidské vztahy ve společnosti, kde někteří často bez jakékoliv zásluhy sedí na miliardách a miliony lidí žijí v tom, čemu se dneska říká, v postavení prekariátu, v prekérních ekonomických podmínkách. Jsou dokonosti vyšlé, jestli můžu krátce, loni u nás i v českém vydání pozorovaná knížka ekonoma a sociologa Guy Standinga, která se jmenuje Prekariat, vřele doporučuji. Ten člověk tam dokazuje, že do pasti prekarity, jak se to tak trošku složitě nazývá, i v takzvaných rentierských zemích, to je z Německu, v Spojených státech a podobně, upadlo minimálně třetina populace. To jsou lidé, kteří tak či onak pozbyli některých z, řekněme, garancí smysluplného života. Docela bylo běžných, ne snad úplně, ale týkajících se společenské většiny ještě někdy do konce 80. let i v tom Německu, Švédsku jde. To je dneska prostě všechno jinak. A to pochopitelně povede k politickému napětí. Bude to velice nebezpečná živná půda pro nejenom populisty, ale extremisty všeho druhu. No a blížíme se k křižovatce, kterou buď vyhraje skutečná levice, která se obklopí spojenci a převezme iniciativu, řekl bych, jako mluvčí této nespokojenosti, anebo to vyhrajou holé lebky a jiní velmi zjednodušeným programem. Tak křižovatka se blíží velmi rychle a proto nás dva, věřím, že mluvím za Tomeše, velmi trápí to, jak málo jsme mluvčí těchto lidí, jak ubývá lidí z této kategorie, kteří by hledali naději v nás a nikoli v někom jiném na politické mapě. Ten Guy Standing mimochodem přichází s námětem, jak přeformulovat známé heslo proletáři všech zemí, spojte se. On říká, že by to mohlo být druhořadí lidé všech zemí, spojte se. A tím myslí všechny ty prekarizované lidi. Nechci už si dlouho zdržovat, ale jeho myšlenka je produktivní v tom, že, nebo jeho kniha celá je produktivní v tom, že říká, že dneska proletariát klasický je na tom ještě mnohem lépe, až má stabilní práci, nějakou má mzdu, má kolektivní smlouvy mnohdy v těch velkých fabrikách, má, kdyby ho vyhodili, tak dokonce odbory mohou vyjednávat, a má ještě nějaké odstupné a tak dále. Lidé prekarizovaní, žijící v prekérních podmínkách, se často cítí jako, že patří do střední třídy takzvané a jsou na tom podstatně hůř než klasický proletariát. Tato masa se hromadí a pak oni platí to, co v jedné pěkné reportáži napsal Julius Fučí. To lidé už si možná nepamatují. Ta myšlenka se jmenuje Milenci s reportáž se jmenuje Milenci s ekrazitem. A popisuje za velké hospodářské krize na prahu 30. let, jak v centru Prahy vyletěl do povětří celé patro v hotýlku levném. Ukázalo se, že se tam uchýlili dva mladí lidé, kluk s holkou, kteří se chtěli brát. On vyštudoval cosi a už se těšil, jak bude dělat kariéru a tak dále. No a přišla krize a on o to všechno přišel. A ten Julius Fučík tam má jeden krásný obrat. Jemu se úplně zroutil svět a on se celou dobu těšil na to, že jak půjde po ulici, tak většina ostatních lidí bude muset před ním smeknout o poznání dřív než on. To je kouzelná myšlenka, mě řečeno úplně všechno. O poznání dřív než on. A ono se mu to zroutilo. A Fučík říká, tohle je člověk, který měl vysloveně individualistické představy životní, on se necítil s nikým kolektivně identifikován a když se mu ten svět zroutil, tak vzal tu holku, kterou se chtěli vzít, koupili si jednu noc v laciném hotýlku, strčili ekrazit pod postel, nechali to vybouchnout, spáchali se ve vraždu a bylo jim úplně jedno, že poničili půl toho hotýlku a ještě poranili lidi někde na chodbě a v sousedních cibrách. Dělník, říká Fučí, tehdejší dělník, který věděl, že patří do dělnického kolektivu a že se domůže svých nějakých práv jedině kolektivním bojem spolu s dalšími, by tohle nikdy neudělal. A při dnešní atomizaci pracovních míst a tak dále, nebezpečí, že až se to vyhrotí ekonomicky, ten protest bude mít často takovéto zdivočelé i formy, nekolektivní, egoistické, ignorující to, že to ublíží někomu jinému, to je podle mého soudu veliká hrozba. Je třeba o tom přemýšlet, dokud je čas. To je jisté.
To je naprosto jisté, to máte pravdu. Vy jste moc krásně řekl, pane Skálo, o tom 89. O té krizi, která byla na západě před tím 89. O té se moc nemluví. A my dobře víme, že tam byla. A tady vlastně v tom východním bloku nebyla. To je jasné. Tenkrát se skutečně rozhodovalo o tom, co padne spíše. Ano, jestli ten východní nebo ten západní blok, protože ve východním bloku krize nebyla, to víme všichni. Tak, a teď jde o to, že těch následných 20 let skutečně opravdu ten západ, to bylo pro něj požehnání, protože on se s tím dostal díky tomu, že tu svou nadvýrobu, ty své šmejdy nám tady prodal, následně skoupil, následně rabuje, ale už ani to nestačí. Prostě ta hydra se neustále rozvíjí, roste, kypí a potřebuje víc a víc. A dál na východ už je Rusko. A to se nějak nechce pořád vzdát, proto ty tlaky na něj, aby ty své nerostní minimálně bohatství a podobně, aby všechno poskytlo a tak dál a tak dál. Víte dobře, že to zkoušeli před nějakým časem taky na severu té Afriky, tady ty různé revoluce, že jo, aby tam expandovali, a tam moc na to ty lidi nejsou, není tam takový prostředí, který by mohlo vyhovovat tomu kapitalismu, tak proto to tam zkrachovalo všechno, no a oni to zkouší tím pádem dál na Rusko, jinam prostě už nemohou, to je pravda. Ale já mám takovou zásadní otázku. Víme dobře, že to prostě musí padnout, není možný, aby to takto šlo dál. Vy jste říkal, že jediná možnost je ta expanze. Já vidím, že ta druhá možnost je nějaký všechno to totálně rozmlátit, což je velice nepříjemné, ale to se jim moc taky nechce, protože oni už ty své majetky mají i tady, no ale při horším by i na tyto přistoupili. To je pravda. Není nutné, stejně jako se stalo v tom 89., kdy nejdřív padnul vlastně Sovětský svaz, není nutné, aby než se toto stane, pokud se to má stát v nějakém přijatelném režimu, jo? Pokud to nebude opravdu něco naprosto šíleného, nějaký války a neví co všechno, nějaká globální katastrofa, není nutné, aby se nejdřív teda rozpadl ten opět to USA. A možná si můžeme říci, že tomu kolikrát moc nechybí, že ono už se to drží kolikrát dost, zkusme to přirovnat takovému 85. roku, jo? Když to tak vezmeme. Pane Tomeši, nemyslíte si, že je nutné nejdřív, aby se rozpadlo toto, aby se teprve potom něco začalo dít? Já si myslím, že ani nejde o to, jestli se Spojené státy rozpadnou. Spíš jde o to, jakým způsobem se ta mezinárodní situace dál bude vyvíjet v tom směru, že Amerika je neustále zatlačována z té pozice super velmoci do pozic nižších. O to jde. A tam hrozně záleží samozřejmě na tom, jakým způsobem se k tomu dalšímu vývoji ve světě postaví Číňané a jakým způsobem se k tomu postaví to Rusko. Protože oni obě dvě země pochopili, že pro ně jsou současné Spojené státy svým způsobem, řeknu to možná fatálně, smrtelné nebezpečí. No a proto se spojili. A přece jenom takovéto spojenectví, které oni teď dávají najevo, byť je evidentní, že ty jejich zájmy nejsou vždycky totožné. Naopak, i tam jde také o soupeření dvou velmocí. Ale teď pochopili, že prostě, jestli chtějí přežít, tak jim nezbývá, než se dát dohromady. No a Amerika je naprosto, jak bych to řekl, příliš jednoduchou politikou zahnala vlastně do toho spojenectví, namísto toho, aby je rozdělila. A já se domnívám, že pokud to takhle dál bude trvat a pokud dál budou se rozvíjet tak, jak se rozvíjejí ty další země světa, jako je třeba Indie, Pakistán, Brazílie a další státy, tak se domnívám, že dřív nebo později dojde k tomu, že ta Amerika se skutečně dostane do obrovských vnitřních problémů a pak není vyloučeno i to, že ty vnitřní problémy se mohou řešit buď pokusem o to vyřešit to na úkor někoho jiného, to znamená, já nevím, válku s Mexikem nebo prostě cokoliv jiného, anebo prostě skutečně může i dojít k tomu, že dojde k rozpadu té zdánlivě homogenní Americe, byť ona asi zřejmě homogenní není, protože údajně třeba v Kalifornii je většina obyvatel původně čínského původu, nevím. Jo, nebyl jsem tam, nicméně takové zprávy jsem četl. Samozřejmě, že to je jedna z podmínek pro to, aby se někdo začal oddělovat od jiného. A pokud ztratí ty výhody, které jim současný stupeň kapitalismu nebo současná úroveň kapitalismu mezinárodního umožňuje,
a ten život v něm umožňuje žít, to pak samozřejmě je možné, že se stane cokoliv. Tak, moment, vy jste mi přestal akorát teďko mluvit z ničeho nic, takže já vezmu do vysílání telefon další, hezký večer, jste ve vysílání, prosím. Hezký večer, u telefonu Milan, já jsem chtěl jenom podotknout, že když se mluví furt o tom oni, o Americe nebo o Rusku a tak dále, tak furt neberete pod dotaz to, že aby tady ten systém fungoval, který nám toto všechno zapříčiní, tak je to vlastně naše věc, protože my jsme ti konzumní, co spotřebováváme a tak dále. A já si myslím, že celý problém teďka krize je, jak se už zmínilo, to, že expanze dál nejde, Rusko se postavilo za svoje zájmy a tak dále a tím pádem je šabes, ale zároveň i to, že dochází zdroje na planetě, si myslím osobně, a díky tomu oni potřebují přibrzdit nás, obyčejné ovce, kteří furt chcou nějakým způsobem kupovat, podnikat, protože jak jste se bavili před chvilkou o tom podnikání a tak dále, tak je to všechno jenom o tržní ekonomice. Takže tady jde už o to, že jako civilizace, jestli se chceme zachránit jako celkově, tak už jde o to, aby jsme se uskromnili, protože takhle to dál nepůjde. A pak máte i tady tímto jasnou odpověď na to, aby nebyla válka prusery. Jinak víte, to nepůjde. Víte, ono to nejde. Ono to nejde se uskromnit, protože celý tento systém, celý tento kapitalismus je založený na růstu. Okamžitě, když no, přestane růst, sype se. Rozumíte? Poslouchejte, nejde, ale tady bavíme se, mluvíte pro lidi. A ti lidi potřebují, nebo měli by toto pochopit, protože když to nepůjde, tak si odpovídáte na otázku, že bude průsera válka. No jistě, samozřejmě, já... Potom, jestli chcete jako mluvit o tom, že to nepůjde, tak bavme se o tom, že aspoň na tom ne, svobodem, ne, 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 ne. Lidi, co ví, že by měli se uskromnit, začít se chovat mezi sebou, k sobě navzájem, jako k lidem normálně, nepodléhat takovým těm informacím, že teďka tady fašistů... Já vám rozumím. Pomník, protože to je ukázka toho, kde oni se dostávají, že? Fackování novinářů a tak dále. Tady se ukazuje, kdo má moc. A my na to přistoupíme, jak jste se ptali, že nikdo nic neudělal. To je už je parada. Protože když už nikdo nic neudělal, to znamená, že i to okolí jsou fašovní. Většinou, když to tak vezmete. Je jim to jedno. Vlastenectví se vytrácí z toho důvodu, že chcou, aby ty lidi byli na konzumu. Já nepůjdu za svůj vlast, já radši uteču, až bude pruser, pojedu do zahraničí. Ano, vy jste říkal, že se snaží ten systém ty lidi utlumit v tom, aby prostě to tak, aby jsme tak nekupovali a podobně. To je právě... Ne, on se nesnaží, on to bude muset udělat. Jenom, když to udělá, tak se sesype. Rozumíte, to no je celý to ten... No už, a on to udělá tím stylem, že prostě to ty krize a tady ty věci a všechno, že prostě je dráho, to je taky jeden z těch důvodů. To není jenom ze srandy. To je jeden z důvodů, že umíte si představit, že by teďka v Číně najednou se měli všichni dobře jak my. A byli by v povaze jako Evropani a začali by si, každý by si chtěl něco koupit, tak vám nepřijede ani jeden barel ropy a ani jeden mobil, protože kdybyste ten trh chtěli zasytit, tak prostě to nejde. Jasně, dobře, necháme na to reagovat pana Skálu. Děkuju moc za váš názor. Já jsem rád, že říkáte o tom, že je třeba stále tvrdit, že to lze. Já jsem přesně toho samého názoru, jo. Ale tady jsme zatím jenom upozorňovali na to, co je špatně. Samozřejmě v jiném pořadu budeme mluvit o tom, jak to lze. Nebo i tady třeba. My jsme se možná vůbec nedostali ani k tomu programu Restart, že jo, který tady, kvůli čemu tady pan Skála je, ale ještě máme 10 minut času. Tak díky moc. Tak nashledanou. Musím, aby i Tomeš ještě dostal slovo, tak zkusím zareagovat několika poznámkama. I Číňan má právo na solidní životní úroveň. Samozřejmě. Já Číňan má právo. Víte, v čem je problém hlavní? Ne v tom, že by při dnešní úrovni know-how, když to řeknu jedním cizím slovem, nebylo možné podstatně lépe saturovat potřeby lidí, kteří nejsou uspokojeni, často drasticky nejsou uspokojeni. Problém je v tržní anarchii a v tom, že se místo reálných lidských potřeb v jejich pořadí důležitosti ten trh honí za věcmi, které jsou pro něj prostě výnosnější, ne pro ten trh, ale pro ty hráče na tom trhu. Vezměte si banální pohled, teď zejména před Vánoci je to dobře vidět, do kteréhokoliv obchodního domu, obchodního centra, kde se prodávají, co já vím, oděvy. Je notoricky známo, že
zdaleka ne polovina všeho, co se tam prodává, bude skutečně prodána. Ten zbytek skončí někde, nějaké stoupě prostě bude zlikvidován, něco z toho se odveze kam si do Albánie, ale prostě jo, většina toho bude zbytečná. Vezměte si, kolik výrobků dnes záměrně je koncipováno, vyráběno tak, aby během 3 až 5 let odešli a museli jste si koupit nový. To je přesný opak toho, co my si s Tomášem pamatujeme z našeho mládí, kdy naši rodiče si koupili jeden obejvák, když to tak řeknu, ze dřeva, křesla, sekretář a tohle, a zpravidla jim to vydrželo celý život. Jo, to bylo tak vyrobeno. To bylo efektivní a hospodárné a k přírodě vstřícné. Dneska kdekdo žvaní o ekologickém přístupu, ale probíhá soutěž, honička mezi těmi, kdo, jo, jakože vám vnutí úplně nový typ výrobku, aby vám tam ten odešel. Dokonce už je po 22. hodině zabudlo se... Kurvítka, ano. O kurvítko. To je velmi výstižné. Ano. Řeknou vám to i automechanici, že s výjimkou těch nejdražších značek i do automobilu je dnes vestavěn systém kurvítek, aby, když si koupíte nový automobil, tak aby zhruba po 5 letech, maximálně po 7, aby, kdybyste najel velmi málo, tak začne mít velké problémy. To je prostě, tady je ten problém, ale krom toho, že spousta věcí se vyrábí mnohem častěji a víc a prodá se jich málo a tím pádem, aby se to zaplatilo, tak se musí zaplatit i cena toho, co se neprodá a tak dále. To je bludný kruh. Vůči přírodě to je velmi nešetrné. Tak je to celková tržní anarchie a tedy diskrepance mezi, rozpor mezi skutečnými lidskými potřebami a tím, za čím se ti největší hráči, největší žraloci prostě na trhu honí. A v tom je ta počítač. Vezměte si, pojďte se podívat do běžné domácnosti nejmladší generace, pokud ten byt nějaký dostanou. Téměř žádné neuvidíte knihovnu. Tam nejsou knihy. Jo? A říkat, že to jako všechno dohání na internetu, no dobře, dohání něco, ale dohání spíš ty SMSky a ty ptákoviny, které nikterak člověka nezušlechtují. Ty byty jsou menší v průměru než byty, které jsme odevzdávali v 80. letech. Jsou mnohem dražší a tak dále. To všechno je absurdní. Do všeho je vestavěn prvek privátního zisku, který je prvotní motivem nikoliv spokojení těch lidských potřeb. Já říkám, že tam, kde ten kapitál utíká na finanční trhy a do spekulace a podobně, do morálního hazardu, tak ten se dokonce zhodnocuje úplně zády k lidským potřebám. To není žádná lidská potřeba vymýšlet pyramidy a letadla, které vydělávají peníze, co ten zisk poberu a pak nám odklidějí ten svinčík. Tady je ten problém zakonzervován a nemá cenu propadat jakémusi flagelantství, jakému sebemrskačství, že my všichni jsme vinni tím, že nějak jsme příliš spotřebitelsko orientováni. My jsme nuceni být tak orientováni. Já bych si rád některé výrobky nechal 20-30 let, kdyby mi tak fungovaly. Ale bohužel ti, co mě dodávají, mi to neumožňují. V tom je ta potíž. A jsem přesvědčen, že stejný postoj by mělo 80, 85, možná 90% lidí. S běžnými příjmy byli by šťastní, že jim zůstane víc peněz na jiné věci, než aby si kupovali každých 5-7 let televizor, pračku a já nevím, co všechno. A k tomu to všechno směřuje. Jako jeden ze střípků mnohem širší mozaiky. Já nemusím říct, že ono už dneska ani není důležitý to prodat, ale především vyrobit za co nejvíc peněz, nejlépe za ty peníze, které se půjčí na tu výrobu, jo? Protože z těch půjček potom vlastně to, co je v oběhu, tak se můžou splácet ty úroky a ty dluhy, nebo respektive úroky, dluhy se moc nesplácí, jak říkal Paroubek, velmi dobře, dluhy se nesplácí, splácí se pouze úroky a oni do dneška z toho prostě všichni z toho výroku jsou z toho hotoví, ale je to tak skutečně. Takže tady je ten zakopaný pes, prostě ta ekonomika, ten systém potřebuje jenom pořád co nejvíc peněz dostat do oběhu a to stačí i v té výrobě už, jo. A aby se mohly z toho splácet ty úroky. Všichni víme, jak to funguje, nebo respektive většinou, kdo to ví, jak to funguje, tak ví, že pokud to takto nebude se neustále ta ekonomika jaksi růst, tak nebude schopnost ekonomiky splácet ty úroky
a tím pádem se systém prostě hroutí. To je asi tak k tomu skoro na závěr. Ještě dáme slovo panu Vítězkovi, jestli něco chce říci. Mě mrzí, že jsme se nedostali vůbec tomu restartu, pane Skálo, příště, ale... Příště. Příště, tak příště. Ale náš restart není, pardon, Tomeš, ještě náš restart není nějakou sektou, která dělá a říká náš restart. Náš restart se zabývá reálnými problémy této země a světa, čili o těch jsme hovořili. Ano. Já nevím, jestli je to na závěr, tak bych možná ocitoval jednu hodně českou větu od Vladimíra Vančury. Kdyby chudoba a bolest zřvaly, sloubu volání šlehal by vzhůru až tam, kam dosahuje tma. To je z knihy Pekař Jan Marhoul. Jenom se obávám toho, aby tato věta, respektive její obsah, se nestala realitou. Myslím si, že spousta z nás by si měla uvědomit, že stojíme na křižovatce a že je naším právem a naší povinností se tomu bránit. A domnívám se, že byť to možná zní paradoxně, komunistická strana je jedna z mála, nebo představuje jedno z mála východisek, jak s touhletou realitou zacházet dál. Mm-hmm. Máme tu telefon ještě poslední, takže jste ve vysílání. Halo? Já jsem, tak zdravím všechny. Teď bych navázal, mám to tam ten posluchač Milan, myslím, řekl docela dobře a mám pocit, že to zůstalo nepochopeno. Já bych řekl, že pan Skála je trochu vedle, protože komu všemu by ten kapitál a ty velice složité různé věty a tak dále, co by jako s těma výrobkama a s tím kapitálem dělali, kdyby se nenacházelo dostatek lidí, kteří místo toho, aby prožívali aktivně své životy, tak je marní tím konzumem a vyloženě baží po těch věcech, protože jak je vlastně ten život frustrován dneska, tak lidi si to nahrazují právě tím konzumem a tím, že sbírají atributy lepšího sociálního statusu, než který ve skutečnosti mají. Já souhlasím. To byla naprostá pravda, že ti lidi, kteří to kupují, potom baží jako po droze, vylepšují si tím, to je to samé jako psychologicky lajky na Facebooku. Ano. Jo, tak si prostě co 3 roky musí obměnit něco doma, co 5 let novou kuchyň, všechno, půjčují si na to šílený peníze. Samozřejmě pak jsou ty, to je ta výroba peněz vlastně dluhem, že ano? Ano, ano. Ale my na to prostě hromadně přistupujeme a postavili jsme na tom svoji hlavní životní hodnotu. To je ten základní průser. Ty kurvítka jsou pro ty, kteří to již ví a nedělají to, tak pro ty jsou ty kurvítka. Pro ty, kteří to dělají a neustále žijou tím konzumem, tak ty to vymění dřív, než to kurvítko začne fungovat. Souhlasím, tam ty kurvítka vůbec nemusí dávat. Tam nemusí dávat, to je jenom pro ty. Ano. No, tíhle hlupáci to stejně do 2 let musí zahodit, kdyby tomu nic nebylo, protože ano. By si zhoršili sociální status tím, že mají něco přesně. Dlouho. Ale já si myslím, že pan Skála takhle nemluvil proti tomu, vy říkáte, že je úplně mimo. Já si myslím, že mluvil naprosto správně. No. On tam zase nasadil nějaké složité vývody filozofického kapitálu, což možná je taky pravda, ale bez té druhé strany, rozumíte, na okradení musí být 2, jako, nebo na podvod, že jo, no, ten, co je podvodník. No, počkejte, jestli se dostanete do situace, že nemáte jinou možnost, než na ten podvod přistoupit, ano. Ale to není pravda. Tak je to docela bych polemizoval o tom, jo? Protože vy kolikrát se dostanete do situace, kdy musíte si vzít nějakou půjčku, protože jinak jste zlikvidovaný. To, že vás to zlikviduje o něco díl, to zatím ještě nevíte. Ano, takže to asi není tak. To není docela pravda, protože většina půjček nemá žádný skutečně reálný základ. Nemá. Já osobně například tvrdím, že jsou jediné 2 věci, na které se dá vzít půjčka, jinak to pro mě to slovo vůbec neexistuje, ano, a nechápu, co by si půjčoval, a to je bydlení v nějaké té nouzi, protože někde bydlet musíte, že jo, a potom to bude nějaká investice například do výrobních prostředků, ano. Která se bude vracet, že jo, a na nic ostatního půjčka neexistuje prostě, není tím žádný rozumný důvod, to prostě nesmysl, ale teď si vemte, kde je ten problém, tak ten podvedený musí být dostatečně hloupý, aby se nechal podvést. No a lidi prostě přistoupili na ten konzum, na to, že nebudou myslet, že
Teď si vemte stav kultury, třeba sportu, jo, všeho. To je skutečně nastavené a bohatě dotované. Dal jste si někdo otázku někdy určitě, jak je to možné, že do sportu a do kultury jdou takové prostě stovky milionů, miliardy, to jsou obrovské peníze po celém světě, kdo je tam pro boha strká, když to nic nevynáší, jo, tam se nic nevyrobí prostě z nějakého, k něčemu prostě. Čili proč by kapitalista investoval do nějakého pitomého pražského divadla nebo do nějakého fotbalisty, když tomu to nikdy nemůže žádným způsobem, no to je blbost, tomu on nepotřebuje. To si zařídí úplně jinak, ale to je přece o tom, že tím vychováváte lidi k blbosti, ke konzumu. No taky. A bohužel i v politice, já jenom tohle prosím dořeknu a nechám toho, já budu poslouchat. Ať z toho nemáme ping-pong, tak já to dopovím a zmiznu. Dobře. Ale že bohužel se to projeví i v politice a to bych doporučil oběma panu, aby jako tohle vzali více v potaz, protože myslím, že se to nějak pořád jako nevyžilo, nebo jak bych to řekl, nechci to prodlužovat. To žádná politická strana ještě nechápe v tomto... Ano, že vlastně, a to vidíte, jak jste se bavili milion chvilek a podobně, tady lidé neuvažují v zájmu svém nějakém. Ono to má několik pojednání profesor Keller taky, kdy vlastně tvrdí, že střední vrstva jedna a volí naprosto proti svým zájmům, jenom proto, aby vypadala jakoby zase sociálně lépe a jo, ale to znáte jistě. Ale že vlastně i politika se stala takovým fotbalem nebo hokejem. Naši, vaši a nic jiného nikdo neřeší. Dobře. A to je cesta do pekel. Už musíme končit. Já jenom, když jste vzpomněl profesora Kellera, ten v okamžiku, jak se dostal, to je typický zářný příklad z toho, děkuji za váš telefon, toho, jak prostě dobrý sociolog, výborný sociolog, který má výborné názory, když se dostane někam do funkce, když ho někam umístí do Evropy a podobně, tak jak úplně zmizí prostě ze scény. Jo? Pokusím Honzu bránit, to není pravda. Jo, teda, to, co jsem o něj slyšel dřív, tak dnes už ani náhodou. On tam píše nové knížky, jsou skvělé. Píše do práva vynikající poznámky každý den v podstatě téměř. Jo. A jsou velmi to. Já takhle posluchači bych rád pověděl, že určitě nemám patent na rozum a nepotřebuji ho teď jako nějak za každou cenu s ním polemizovat. On má velký díl pravdy, já s tím souhlasím, jestli já jsem ho nezdůraznil, tak se rád přidám k jeho názoru, ale dovolil bych si mu doporučit úvahu nad tím, co je prvotní. A nemusíme o tom dál polemizovat. I na tom je kus pravdy. Prvotní není to, že jsme sami od přírody nějací se ženoucí za bláznivým konzumem. To v nás někdo pěstuje záměr. Proč to dělá? No, protože takhle nás obere, na nás udělá mnohem větší zisk. A ty dluhy, protože nám dává tak malé příjmy, protože je tam ta výraba kapitálu, no tak to dohání na dluh, tím nás žene dokonce do pasti. Ano. Není disciplinovanější politický člověk, než ten, který má pod krkem břemeno, nebo kolem sebe břemeno dluhu, tak v životě si nebude vyskakovat nikde a tak dále. Poprosím posluchače, to uváží z tohoto hlediska, jinak mu děkuju za doplnění. Naprosto přesně řečeno. Já si myslím, že mluvíte stejně, akorát každý jinou řečí. Ale jinak ten úmysl je úplně jasný. Dobře, takže pane Vítězko, vy už jste asi řekl své, takže nezbývá, než se na závěr rozloučí. Já vždycky říkám nějaké moudro na závěr, jestli tam nemáte z rukávu, kde vysypete. Optimistické? Optimistické? Ano. Teď mi zrovna nic nenapadá, nic tak podstatného, zásadního. Tak je to hrozný už. Myslím, že jenom bych se ještě vrátil k té myšlence, kterou jsem tady prezentoval. Já se domnívám, že český národ na tom není tak špatně, jak je nám vykládáno, jak je nám tvrzeno, že bychom měli vyměnit polovinu národa, nebo já nevím kolik národa, aby se změnila situace k lepšímu. Se domnívám, že český národ naopak je pracovitý, šikovný a že je v něm spousta lidí, o které je možné se opřít, když přijde na lámání chleba. Jde jenom o to, aby jsme to všichni pochopili, kdy na lámání chleba přijde a aby jsme se pak do toho dali podle toho známého Vrychova a Voskovce Hejrup. Dobře, takže to byl váš závěr. Pane Skálo, Kratičce. Vy něco vymyslíte na závěr? Zkusím, Kratičce. Mně se líbí, jak mlčící většina zraje názorově. To je velmi optimistické. Já to vidím přímo před očima. A ona je mlčící, to tak bývá. Mlčící většině chybí správní mluvčí, kteří ten její zájem vyjádří dostatečně. A já si myslím, že
Křižovatka, o které hovořil Tomáš, hovoří, že spočívá, nebo jádro spočívá v tom, zda se včas podaří dát dohromady takové mluvčí klíčových zájmů této země, kteří ten talent a to všechno, tu schopnost improvizace a to, co Tomáš nazýval jinými slovy, dokážou oslovit, opřít se o to a vrátit nám suverenitu mnohem větší ekonomickou, politickou, ale i civilizační a tak dále. A my se do toho našeho restartu pouštíme právě s tímhle cílem. Dobře. Já vám to moc přeju, dokonce vám velmi fandím a budu velmi rád, když se zase někdy ukážete u nás na svobodném vysílači. Ať už je to u Heleny Suchý, kde jste byl nedávno a kde byl výborný pořad taky, ať je to u mě nebo prakticky kdekoliv jiného. Je to úplně jedno, protože důležité je, abyste byl vidět, když už vás do toho mainstreamu demokraticky nepustí. Mějte se moc hezky, hezký večer a těším se příště s oběma vámi zase na shledanou. Hezký večer. Mějte se hezky. Díky za pozornost. Hezký večer.